Dobré odpoledne, vítejte tady v Třebíči, také zdravím případné diváky výjezdové duše K, kteří by na to potom mohli koukat z záznamu. A Renata s Radkou stojí na jevišti, tak řeknete něco k sobě? Přenecháš to Libušce nebo Radce? Jsou tady organizátorky, které to všechno spískaly, tady to dnešní setkání. Můžu tak foukat nebo pískat? Něco vám k tomu řeknou. Jo. Já vás všechny vítám. Ano, my jsme to, já jsem to vymyslela, Renča to zorganizovala, takže to, že tady můžete být, je tady Renči práce. Mě to napadlo, což je taky důležitý, taky se ocením. A jak to celý vzniklo je, my jsme se potkali s Renčou jako lektorky EOV, extraokulárního vědění, to už asi není potřeba nikde rozvádět. Jenže protože jsme nenechaví, tak nás strašně zajímalo, co toto vnímání je a jak to vnímání rozvíjet. A taková základní věc, abych něco vnímala, musím v sobě dobře bydlet. Protože když v sobě nejsem, tak co chci rozvíjet, co chci vnímat. A začali jsme se každá nějakým způsobem po svým zabývat tím, co to znamená v sobě bydlet, kdo jsme, co jsme, jak to v nás vypadá, jak to v nás chodí, jak to v nás funguje, co nám nefunguje. A takhle jsem se já dostala ke knihám Arkádie Petrova, o kterém tady bude řeč. A přes knihy Arkádie Petrova Na libušku s Petrem. A řekla jsem si, že o nich lidi nevědí a že je to škoda. A takhle to vzniklo. Kdyby vás někdy zajímalo, co dál děláme, co dál vymýšlíme, tak máme webové stránky Život ve světle. Píše se to www.život-v-světle.cz. Kromě EOV, kromě různých kurzů, kromě různých akcí, velký naše téma obou, teď je léčení zvukem. Vnímáme, že frekvence jakékoliv tady nám můžou způsobovat i velký chaos, tak to ladění nám přijde jako dobrá cesta. Třeba i k tomu v sobě dobře bydlet. A myslím, že teď už to nechám. Takže to necháme. Zimo ve světle. A děkujeme. Na úvod ještě pozdravíme Karla Svobodu, kterého zná Petr i Libuška i já. Každá buňka v těle tvém naplněna je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. Já to mám tady na tričku, Karel Svoboda už vyrobil i trička, tak jsem si to vzal sebou, zjistil jsem, že se znají s Libuškou a s Petrem. Karel Svoboda vydává knížky, vydává celého Davida Hawkinse, vydává spoustu dalších velmi zajímavých knih. No a my jsme se tady takhle potkali, poprvé se vidíme naživo, já jsem se koukal na nějaké věci na internetu, když mě Renata oslovila, zdali bychom takhle udělali takové setkání. V sále tady vidím také známé sympatické tváře, se kterými některými máme určité dočinění. Možná, že i někdo z nich vyleze sem na jeviště a něco vám také k tomu řekne. Tak, Libuško, ty budeš prý hlavní mluvčí, jsem slyšel. Petr prý jen tak jako drží prostor, přizvukuje a jenom tě tak jakoby drží tě prostě, jako dělá ti ten prostor. Tak odkud začít, protože vy byste mohli mluvit týden, určitě by to bylo možné, možná déle, možná měsíc, možná rok. A dneska na to máme 2 hodinky. Domluvili jsme se, že 2 hodinky budeme tady povídat do toho záznamu, který se natočí, bude potom na internetu k dispozici. A po skončení natáčení ještě můžeme tak hodinku si tady povídat, pokud budete mít chuť, povídat si o věcech, které třeba na záznam ani nejsou. Teď bude teďka 2 hodiny ticho. Všichni budou čekat, až skončí záznam a pak si začneme povídat. Takže odkud bys to vzala? Asi budeme k jádru věci. Možná, že se stojí za to zmínit o něčem, co všichni víme. Lidé jsou víc a víc nemocní. Ta společnost je jakoby nemocná. Pořád čteme o nějaké epidemii, pandemii, to je jedno čeho, viru, rakoviny. Co si vymyslíme? Cukrovky, ischemické choroby srdeční, vysokého tlaku, alergií, ekzému, astmatu. Prostě všechno se nám tady šíří s tou lepší a lepší lékařskou péčí. Se to tak jako rozšiřuje. A ne, já nechci jako, rozumíte, tady nejde o nějaké jenom provokace. Ono to je spíš smutný. Jo? To není na potlesk. Jo? Je to vlastně zvláštní. Je to paradox.
pořád čteme, jak se to zlepšuje a přitom zároveň čteme, že těch nemocí přibývá a přitom se to pořád jako léčí nějakými prášky, injekcemi, vakcínami, já nevím čím vším, chemoterapiemi. Spousta z perfektních je tady metod, jak jakoby léčit ty věci a přesto toho všeho jakoby přibývá. Není to jádro někde jinde, než jenom v tom napouštění těla nějakými prostředky? No tak já bych chtěla ze začátku vás chtěla přivítat, říct, že jsem teda Petrova mluvčí, to je pravda, to on tak všude sám říká, ale když já řeknu něco blbě, tak on to opraví, a nebo si na něco nevzpomenu, tak Petr taky přihlásí se a doplní. Je to tak? Tak, takže odpovídám na otázku. Školská medicína, skvělá věc. Vynikající diagnostika. Všechno báječné. Na jedné straně. Na druhé straně, například dá se říct světová úroveň akutní medicíny. Já jsem na stará kolena, když mě bylo 61, tak jsem absolvovala na denním studiu vyšší zdravotnickou školu. Měla jsem tam spolužačky o 40 let mladší, bylo to krásné. A tak jsem se poučila, co ta školská medicína umí. Ale na druhé straně jsem tam viděla něco, co ta školská medicína vyloženě pomíjí. A když jsem se učila například na zkoušku z embryologie, tak jsem zjistila, že vlastně i v těch učebnicích určité věci jsou, ale v praxi jsou úplně pominuté. A o co teda jde? Nejde jenom o fyzické tělo. Naše fyzické tělo je jenom takový pláštíček, takový obal, ale my jsme duše, duch, vědomí a tělo. Duše, duše ká, že? Takže duše, duch, vědomí a tělo. A teď jsem si třeba momentálně vzpomněla na takovou středověkou píseň, která zpívat neumím, jenom odcituji. Na náměstí před kostelem hádala se duše s tělem. Tělo, tělo, co jsi chtělo, že jsi na mě zapomnělo. Takže toto je ten příběh té naší současné medicíny, že jsme na tu duši prostě zapomněli. Tak. Takže to je jedna věc, duše. To je vlastně, co to je? To je zdroj, ze kterého my existujeme. A tento zdroj v sobě máme každý. Je to vlastně, dá se říct, boží jiskra v nás. Duch, to je něco jako internet, promiňte mi ten moderní název, takže ten aktivizuje vlastně člověka k aktivitě, čili je to propojení, proč internet, protože to propojení mezi tou jakoby statickou duší, ta duše má vnitřní dynamiku, ale je to propojení mezi statickou duší a naším vědomím. Duše, duch, vědomí. No a čisté vědomí, nebo kosmické vědomí, nebo jak byste to chtěli nazvat, doplňte si to ve své terminologie, to je vlastně, dá se říct, nevím, jak bych se vyjádřila přesně, ale řekla bych, že naše cesta, vnitřní cesta člověka je vědomí propojit s duší, čili s tou božskou jiskrou, kterou v sobě máme. A pokud se nám to, pokud na toto nemyslíme, pokud si nekontrolujeme své vědomé procesy myšlenkové, no tak ouha, můžu říct na sobě, prostě přiznávám se, že neposlouchám zprávy. A proč? Protože jsem začala hůře slyšet, protože se mě některé ty zprávy hodně nelíbily. Tak jsem si říkala, aha, emoce, nechci slyšet. Přestala jsem poslouchat zprávy. Takže zkoumejte sami, když máte problém se zrakem třeba, co nechceme vidět, nebo jsme opuštění, jsme osamělí. To všechno nám říká, sděluje to naše fyzické tělo, nám sděluje vlastně, co si myslíme,
a taky nám vyhoví. Školská medicína hovoří o psychosomatických chorobách. To znamená, že v jejich tomto učení, já budu používat termín školská medicína, aby se to nepletlo prostě, aby se to nepletlo s jinýma medicínama, protože lidstvo se léčí už nějakou tu, no, hodně dlouho let, když to ta školská medicína zase není tak stará. Takže školská medicína ví, že jsou choroby, které jsou startovány na psychice. Takže pokud můj technický rozum, já jsem počítačem, tak jestliže vím, co je startérem, tak abych tu nemoc vyléčil, tak musím odstranit ten start, ten původ té choroby. A ne dávat prášky, které mírní následky té choroby. Nebo projevy. Takže to učení, které bychom vám tu rádi představili, tak využívá znalosti, to už jste taky možná slyšeli na některém pořadu s panem Duškem, znalosti germánské medicíny, která přesně určuje zdroj. A když se vám podaří odstranit ten zdroj, tak v podstatě jste schopni bez farmaceutického průmyslu dojít do stavu zdraví. Protože když jsme absolvovali tento kurz jako žáci, poprvé, tak lektorka tam řekla krásnou větu. Člověk musí vynaložit obrovské množství energie, aby onemocnil. Protože tělo je tak dokonale uspůsobené. A právě, že ta školská medicína říká málem stroj, ale my nejsme stroj. My jsme prostě bytost, která je tak neuvěřitelně zkonstruována, stvořena, to je to správné slovo, že ji polámat je opravdu umění. No tak by bylo to se naučit ji taky spravovat. U té nové germánské medicíny je vlastně zajímavé, že tam to, co my považujeme za chorobu, je považováno za léčení, za hojivou fázi. Tím pádem, když tam do toho vpouštíme ještě ty prostředky, které brzdí tu hojivou fázi, tak vlastně to celé léčení komplikujeme. Velmi komplikujeme. No, tak my se vrátíme teď k tomu tématu těch bioinformačních technologií. A prosím. Občas se budeme dohadovat. To je jak v manželství, to všichni znáte. Oni mají z toho důvodu pouze jeden mikrofon, aby si to pochopili. Aby nemohli mluvit oba najednou, tak si musí předávat ten mikrofon. Libuška už tady řekla, duše, duch, vědomí a tělo. To jsou čtyři složky našeho bytí. Duše, duch a vědomí je nesmrtelné. Pouze to tělo odkládáme, když ho zhuntujeme. No? Čili vy, co nevěříte, že se můžeme znovu rodit, jo? Tak na to zapomeňte. Prostě to by bylo plýtvání materiálem toho stvořitele, kdyby tu bytost nechal po těch pár desítek let zlikvidovat. Když jsme schopni, mimochodem v každé naší bunce je mitochondrie, což je bakterie, a ta má životnost 1000 let. A to jsou znalosti ze školské medicíny. Čili buňka je schopna energeticky být zásobená po dobu 1000 let. No a zdá se vám to, že když se dožijete 80, že je to hodně, když máme šanci 1000, kdo čte Biblii, tam to všechno je, že? Staří, jim říkalo, ne prorokové, ale praotcové 800 let, 600 let. Já jsem si vždycky říkal, no jo, to tenkrát měli nějaký jiný kalendář. Ale to je blbost, protože kolem slunce se stále ta země koule točí stejnou rychlostí, takže ten kalendář je stále stejný a opravdu jsme schopni těch 600, 800 let vyžít. Takže když říkal o těch 80 letech, tak nám je teprve 80, takže ne.
si myslím, že ještě chvilku vydrží. Jsme v mateřské školce. Tak, takže bioinformační technologie stojí na tom, že člověk si začne představovat prostorové obrazy místo toho, čemu já říkám blbé myšlenky. A blbé myšlenky to je, jako tam ten mě neodpověděl na pozdrav, co si to o mě myslí asi, nebo a tak dále. Jistě si blbé myšlenky všichni umíte doplnit sami. Takže když my ty blbé myšlenky opustíme tím, že vytváříme pokud možno každý den, po nějakou dobu nějaké obrazové představy a zároveň musíme mít předtím, než tu obrazovou představu začnu vytvářet, tak musím mít záměr. Bez toho záměru ničeho nedosáhneme, to je jasné. Záměr, obrazová představa a potom vnitřní mír a vděčnost. Vděčnost za to, že já už vidím, dejme tomu, ten orgán ve 100% zdravém stavu. A jsem za to vděčný. A zajímavé je, že tady tato škola těch bioinformačních technologií, která má název Strom života, tak tato škola je z Ruska. Arkadij Naumovič Petrov, autor, filozof, básník, spisovatel, vědec. Ale když poslouchám například americké, australské, britské vědce, kteří se zabývají propojováním duchovních poznatků s vědeckými poznatky, tak oni říkají úplně to též. A co je nádherné, to si teď teda dovolím něco, že nádherné je to, že ti američtí a ti ruští vědci stále spolupracují. Přestože je tady atmosféra trošku na tom veřejném prostoru trošku jiná. A to je to, co mě dává velkou naději. Tak to je, mohla jsem to říct? Co? že si prozradila tajemství? To je právě, tenhle ten svět je složený z takových vrstev, že jo? A v jedné té vrstvě všichni spolupracují, tam se znají velice dobře, ti skuteční, tedy odborníci, samozřejmě o sobě navzájem vědí, že jo? Vědí, kdo čemu rozumí nebo nerozumí. A pak se okolo toho motá PR-oví pracovníci a ti zase musí vysvětlit, že se spolu nebavějí tam ty ve skutečnosti. No, je to asi stejné, jako jestli ta ropa teče nebo neteče, nebo ten zemní plyn. Ta sankce je velká a teče to furt, takže je to taková ta hra těch různých vrstev naší bytosti, ale velice asi záleží na tom, které té vrstvě bytosti my věnujeme pozornost. To znamená, kde bydlíme, jak se tady říkalo, jak bydlíme v sobě, ve které části bytosti bydlíme. My můžeme bydlet v nějaké části bytosti třeba rozhněvaných emocí, nebo vzteků vůči světu, nebo pocitu nespravedlnosti, jak tam to rozkrádají takový ty hajzlové všichni. A můžeme v tom trávit docela dost času, že? To jsou ty blbé myšlenky. A teď jde o to, abychom se přelaďovali na ten moment klidu, harmonie, srdce, spolupráce, na ten skutečný život. Ne na ten virtuální život těch myšlenek, který to komentují jenom, ale na to opravdový. A v tom opravdovém prostoru zdá se, je hluboké ticho, klid, taková jako jemná vibrace a možná to ticho je tvořeno líbými souzvuky. Nedávno vědci zjistili, že ticho je slyšet. Člověk by si myslel, že ticho je něco, co není slyšet. Ale oni zjistili, když to různě měřili, že lidi slyší ticho. Znáte ten pocit, když se podaří opravdové dobré ticho. Ono není všude to ticho. To neznamená, že jenom ustane hluk. Ale že opravdu se prohloubí to ticho. A teď jde o to, myslím si, že člověk může v sobě to ticho zkoumat i během toho hluku toho světa, že to vnitřní ticho je tam pořád. A jde o to, jestli jsme schopni se mu věnovat a vnímat ho, jak z toho ticha ta naše bytost vykvétá, vyrůstá. Děkuju, protože jsem chtěla říct, že
Ve chvíli, kdy si vytvoříme tu danou představu, vytvoříme si představu, že daný orgán, daná tkáň je 100% zdravá, vytvoříme si, vstoupíme do toho stavu vnitřního klidu, ticha a vděčnosti, tak právě na rozdíl těch ruských věcí, ti američtí věci objevili, že když jsme ve stavu vděčnosti, tak se v mozku vytváří určité chemické látky, které startují geny pro opravu našeho organismu. A celý ten princip je vlastně nesmírně jednoduchý. Jenomže my se honíme, my se štveme, potřebujeme tamhle, co jsem nestihla, tamhle to potřebuji dělat. Já bych teď chtěla vyvolat jednu naši posluchačku základního kurzu bioinformačních technologií, jestli můžu. A teď to říká, že se teď všichni bojí. Počkejte, tak mě to zajímá, když už takhle máte takovou ležačku, jestli pak ona už ví, která to je? Ona to ví. Ví to? Prosím tě, pojď nám povědět o své štítné žláze. Kde jsi? Už jde. Já pustím. Libuško, se. Pojď se žlázou a já ti půjčím tento mikrofon. Dobrý večer. No, mě bylo to asi 3 roky zjištěna snížená funkce štítné žlázy, hypotyreóza, takže jsem měla zjištěný výsledky TSH a po absolvování tady toho bioinformačního kurzu tak do roku se mi ty hodnoty spravily, aniž bych užívala nějaké léky. Tak to je provokace. No tak to je provokace. To vám řeknu k té písničce. Každá buňka v těle tvém naplněna je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. A my to takhle vždycky zpíváme s Karlem Svobodou na začátku představení a někdo to někde viděl na nějakém videu, a paní nám napsala do divadla Kampa, poslala e-mail, já jsem ho přeposlal Karlovi, a paní napsala, já jsem to, tu písničku uslyšela a mě to nějak zvláštně vzalo, nějak mě to jako naplnilo takovým pocitem hřejivým, tak jsem si to začala zpívat a mě po 14 dnech zmizela bulka z prsu. Tak jsem vám to jednou chtěla napsat, nashledanou, děkuju. Jo, tak jsem to přeposlal Karlovi. Tak samozřejmě, že jo, vždycky na to někdo řekne, a je, to jsou zesté, bude vstávat jeden za druhým, zázračně vyléčený, že jo, budou něco povídat. Ale protože já jsem měl to štěstí, že jsem na jevišti potkal 10 lidí, takzvaně zázračně vyléčený, ať to byl Vladimír Kafka, který s nima pracoval vládě, nebo ať to byli lidi z kruhu Bruno Gröninga, z toho společenství, tak přicházeli vyprávět ty svoje příběhy. A všechny ty příběhy jsou o té změně postoje vnitřního nějakého postoje k sobě samému. A i o tom momentě někteří to uzdravení prožívali opravdu jakoby jako záblesk. V jedné chvíli se to celé přestavilo. Se uzdravilo třeba oko tomu chlapíkovi, kterému tam vletěla ocelová špona. Takže to bylo opravdu ošklivé zranění. To oko bylo oteklé. On se naladil na tu meditaci Bruno Gröninga a říkal, že měl dojem, že projela elektřina tím tělem a vyletěla tím okem ven. No a on to oko měl zdravý. Do té míry, že oční lékař tomu nechtěl uvěřit, protože tam chyběla jizva, stopa po tom zranění, které ten oční lékař předtím viděl. A teď viděl, že ta tkáň nenesla v sobě ani stopu po tom, že to tam bylo. A to už je, panečku, dobrý kousek, co? No, uvedeme ještě nějaké příklady ze života, aby to nebyla jenom teorie. A obrátili se na nás naši přátelé, kteří tady taky sedí, že mají kamarádku, které zjistili inoperabilní nádor v mozku. Jaký? Neoperovatelný. Neoperovatelný nádor v mozku. A jestli ji umíme pomoct? My jsme řekli, neumíme jí pomoct, ale teď bude takový kurz, jestli ještě může, protože už ji poslali domů, že ji nemohl pomoci, tak ji poslali domů, tak lidově řečeno umřít. Nebo to není kdo, já nevím, ale ona se dostavila na ten kurz, bylo jí řečeno, tohle to musíte dělat 3 hodiny denně. Ona, 2 malé děti, 35 let,
paní Vožďáru. A ona ráno odvedla jedno dítě do mateřské školy, druhé dítě do první třídy a hodinu pracovala. Po obědě hodinu pracovala mentálně, čili obrazové představy, vděčnost a tak dále, to, o čem jste mluvili. A odpoledne, když přivedla děti do školy, potom večer je uložila, když uložila manželem děti ke spánku, hodinu mentálně pracovala. 3 hodiny denně. Za týden měla jet na kontrolu. Fakt je, že pan profesor z Pražské vojenské nemocnice už nebyl příliš ochoten nějakou další kontrolu dělat, ale jedna známá lékařka ho přesvědčila a uprosila. No tak ať teda za týden přijede. Ona přijela za týden a viseli tam 3 po vyšetření obrázky. Takže byla celkem 3x vyšetřena. První vyšetření nádor, druhé vyšetření větší nádor, 3. vyšetření žádný nádor. Za týden zlikvidovala neoperovatelný nádor v mozku. Je to tak asi 6 let zpátky, je zdravá a přiznávám se teda, protože nejsme žádní alkoholici, ale když nám přišla SMS-ka, že teda je uzdravená, to jsme právě byli v Maďarsku v termálních lázních, tak jsme měli takovou radost, že jsme si objednali flašku šampaňského a na její zdraví jsme to vypili. No. Abychom teda mluvili taky něco o sobě, pokud jde o práci na sobě, tak když jsme až po skončení toho základního kurzu jsme začali pracovat... A ten kurz to byl u Petrova? Ne, to pan Petrov poslal jednu svou lektorku, ale přijel také do Česka a měl tady přednášky, ale teď už je to takové nějaké horší s tím. Já jsem potom jezdila do Ruska několik let po sobě, takže na Bajkale, kde je například kurz taková konference bioinformačních technologií na téma voda v lidském organismu a voda na planetě Zemi. Proto to bylo na Bajkale, protože to největší sladkovodní jezero na planetě, tam 20% zásob sladké vody na planetě Zemi. Tam v Petrohradě, na Krymu a tak dále, když jsem jela na Krym, tak mě například syn varoval, neblázni, nejezdi tam, tam je válka. No, žádná válka tam nebyla. No. A, tak. To bylo tím, že jsi nesledovala zprávy. No, ale teď se to nějak prostě přerušilo, tak jedeme dál. Já jsem s Petrem začala cvičit po skončení toho kurzu, protože to není, že si jdete na 4 dny na kurz a tečka, teďka jsem geniálně, jsem jasnovidný a jsem zdravý. To tak nefunguje. Prostě každý den jsme začali pracovat. Takže jsme vytvářeli ty obrazové představy a najednou jsme zjistili oba brýle, že přes ty brýle nějak blbě vidíme. Jsme se trochu znechutili, šli jsme k očaři a paní doktorka mě dává stále silnější a říkám, paní doktorko, horší, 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 zpátky. Takže mám teda brýle, protože se to zlepšování se zastavilo za nějaký čas, ale mám brýle, které jsou, ta skla jsou z roku 2002 a teď je rok 2024. A tenkrát mě bylo teda něco přes 70 let a ten zrak se zlepšil jak na dálku, tak na blízko, jinak původně diagnoza stařecká vetchozrakost. Se mi moc nelíbilo ten název, myslím, že. No jaká pak stařenka, no správně. No a Petrovi se zlepšil zrak natolik, že měl 5,5 a šel na 0. Takže to je jenom jako zajímavost. Potom ještě při tom kurzu, okamžitě, to hned to bude, při tom kurzu jsem měla migrénu, takže jsem si říkala, no já to tady neusedím, budu muset do hotelu lehnout a je po kurzu. Ale vytrvale jsem se snažila ještě chvilku vydržet a dělat tu mentální práci, kterou nám ta lektorka se předkládala a vedla nás a najednou, jako když lusknete prsty, ta migréna přestala, měla jsem 16 let
těžké migrény a od té doby, to bylo v roce 2013, jsem migrénu neměl. Tak jestli je to pro vás inspirativní, tak mě to potěšilo. Já jen upřesním ty brýle, jo? Protože sedíme denně několik hodin u počítače, tak vlastně se to trochu zhoršilo. Takže teďka máš kolik? Kousek nad nulou. Brýle nenosí. Prosím tě, ty jsi říkal, Libuško, při dalších 10 let, ty jsi řekla, že ti před 20 lety bylo přes 70. Ne. Nebo teď jsem se v tom nějak ztratil v těch číslech. Jenom mi přišlo, že jako váš věk stoupá každou minutou. Jo? Mně se to líbilo. Na začátku toho setkání nám je 80 a za 4 hodiny je nám 90. A tak už je nám 100, člověče. Tak toto běží takovým fofrem. Dneska ten čas se chová tak zvláštně. Tak to mě tak jenom pobavilo. Ne, to mě bylo něco před... No to bylo před 11 lety, kdy jsem měl zlepšit ten zrak. Takže mě, když je mě letos 80, tak to bylo nějakých těch 69. No. Jasně. No. Je někdo tady s nějakou otázkou? Protože my jsme si říkali, že se budeme povídat samozřejmě i s váma. Abyste... Ano, Luka nahoře. Mikrofon nefunguje. Mikrofon nefunguje, takže vy celou dobu nevíte, o čem je řeč? Já se omlouvám, ale on jako funguje, ale je to nějak zásadně, protože dívejte, to je úplně stejně naladěný. Dívejte, jo, to je stejná korektura, ale nevím, jestli kabel odešel, tak já to jenom, když tak si přihazujte mikrofon. Dobře, budeme si půjčovat ten fungující, to bude jednodušší. Tak to je, jste hodnej, že jste to jako po půl hodince nám oznámil. Někdy opravdu... Já jsem vám do toho jako nechtěl vstupovat, já to totiž... Lidi zlatý, tohle to je přesná ukázka toho, o čem se tady bavíme, jo. Že jsme jako bytosti, jako takový pitomci, že jo, jako... Tady někde jsme, setkali jsme se, abychom vyslechli, o co se jedná. Teď to tady probíhá, po nějakým uplynutí půl hodiny, ono to nefunguje. To máte říct přece hned? Já bych to jenom uvedl na pravou míru. Díky tomu, že ten mikrofon držíte správně, tak já upravuju veškeré korekce toho mikrofonu. A když děláte tohle, tak já se snažím neustále to upravovat, aby vám bylo rozumět. A při původním nastavení, kdy tomu bylo rozumět, tak takhle fakt se slyšíte. Takhle taky ne. A to já bohužel neumím čarovat, moc se omlouvám. Doufám teda, že neumím čarovat. Bude takže potřeba. Já vám to vrátím v funkčním stavu. Dobře, možná si můžeme připomenout, to bylo pro mě zajímavé, já jsem dělal nějaké moderování, nějaké akce a se mnou to moderoval Jakub Zachata s Downovým syndromem. A teď mi říkali, jako, no, on má toho Downa, ten Jakub, tak jenom, aby si nějak poradil s tím mikrofonem, protože právě, že jo, většina lidí má problém s tím, že to různě pouští a tak s tím to dělá. To se tak děje, když na to nejste zvyklí. A teď já říkal tomu Kubovi, Kubo, ten mikrofon musíš takhle držet. A on takhle držel ty 2 hodiny. Perfektně pořád mluvil, vůbec jako nehnul tou rukou, vypadal jako taková socha, naprosto suše, suverénně, jo, naprostý profesionál. To bylo nádherný moderování s ním, to vám řeknu. Takže, Libuško, musíme se učit od těch lidí. Pevný loket. Abychom drželi. Takže to byla... Co další? Kdo čemu nerozuměl? Teď by měl být takový jenom hlasy. Vůbec nechápu, o čem je řeč. Chcete taky něco o tom Petrovovi uslyšet? Ano. Možná by to bylo dobrý, protože ne všichni musí vědět nebo znát toho Arkadie Naumoviče Petrova a jeho dílo. Já jsem viděl ty jeho přednášky, koukal jsem se na nějaký jeho setkání, nesmírně inspirativní chlapík, teda, moc zajímavý. Tak jestli o něm byste řekli, nebo čím vás to přitáhlo, jak se to prostě stane, protože ten moment toho, té synchronicity, jak ona to sestaví, jak se potkáte, jak to přijde do toho života, jak vám to vstoupilo do života? Hej. Doufám, že už to bude dobře. Tak, jednoho dne se... To je pohádka. Jednoho dne jsem na internetu našla velmi zajímavou zprávu, že někdo vyučuje děti a lidi, kteří nevidí,
A rozhodla jsem se, protože jsem záchranář, že zachráním všechny slepé. No a přestali tohoto člověka, který žije v Simferopolu na Krymu, jsem nějakým záhadným vedením osudu našla na internetu, že nějaký Arkadij Naumovič Petrov má nějakou školu, strom života. No, tak jsem začala googlit, vygooglila jsem zdarma ke stažení jeho knihy. Já jsem ruštinářka původním povoláním, čeština, ruština, středoškolská kantorka. A přečetla jsem ty knihy, nadchlo mě to. Našla jsem si kontakt, zavolala jsem do centra pana Petrova a pan Petrov řekl, že někoho pošle, když budeme mít nějakých 20, 25 lidí. No jo, jenomže jak můžete vysvětlovat někomu, když si nic nepřečete. Takže jsem, neměla jsem na to ještě autorská práva, tak jsem ty knihy namluvila. Z placu jsem tak jako, není to moc kvalitní překlad, ale nechávala jsem to lidem a na přednáškách východní medicíny jsme vyprávěli o tom, že existuje nějaká škola, strom života, bioinformační technologie. No a tak se stalo, že za 2 roky jsme nazbírali asi 60 zájemců a začali kurzy od roku 2013. V roce 2018 nám pan Petrov dal, nás certifikoval jako a lektory pro Českou a Slovenskou republiku. A teď k němu. On, marxisticko-leninský filozof, doktor filozofie. Vidím, že se tady nasměje. No, mně to taky připadlo trochu k smíchu. No. A teď se stalo, že v 90. letech v Rusku, když došlo k té změně, u nás byla ta sametová revoluce a u nich teda byla změna, nevím, jak ji nazývali. No, to už bylo po té perestrojce. Perestrojka padla a pak prostě padl ten režim a tam docházelo ke strašlivým událostem. Takže jedno z největších světových nakladatelství chudožestvená literatura, čili umělecká literatura, bylo totálně vytunelováno, odstřihnutá elektřina a tak dále. A z ministerstva kultury přišli za panem Petrovem, jestli nechce to nakladatelství zase dát dohromady. Takže a slíbili mu, že mu dají na to finanční prostředky. Nedostal ani kopěječku, ale chudožestvěná literatura existuje a žije. To bylo jeho dílo. No až se to dílo vytvořilo, začali prosperovat, no tak samozřejmě, že se našel někdo jiný, kdo to teď řediteluje. Tak to je, víte, jak to v životě chodí. No a on na základě toho, těch těžkých chvil a těch nervů, které měl s tou záchranou toho nakladatelství, těžce onemocněl. Když přišel k lékaři, tak mu zjistili, že má špatné obě ledviny. Ta jedna, že je horší, tak tu, že mu vezmou. A o tu druhou, že časem přijde taky. Takže ležel v nemocnici, čekal na operaci. Dá se říct, že ve velmi těžkém duševním stavu. A najednou se mu stalo něco podivuhodného. Začal vidět prostě v naprosté bdělosti viděl scény, byly to takové jakoby parafráze na biblické příběhy. Viděl tam Marii Magdalénu, Ježíše a další, ale nebylo to přesně tak, jak je to popsáno v Biblii. Byly to prostě parafráze na biblické příběhy. A protože je spisovatel a básník, tak ho to velmi zaujalo, říkal si, co se mě s tou hlavou děje a začal zapisovat ta zjevení, ty vize, čím získal základ pro novou knihu. A potom přišlo vyšetření předoperační. Ještě nutno říci, že to bylo takové spontánní vstupování do těch změněných stavů vědomí, jestli se to tak dá říct. Ale potom se naučil vědomně vstupovat do těchto stavů,
a čerpal z nich velkou inspiraci. No a přišlo předoperační vyšetření, obě ledviny v pořádku, běžte domů. Tak ho to tak zaujalo, že se obrátil, protože se pohybuje v vědeckém světě, takže se obrátil na paní profesorku Bechtěrevovou, což je vnučka slavného ruského profesora, lékaře, tenkrát v Moskvě na institut, ona tam ředitelová, ta paní profesorka, byl to Institut výzkumu mozku, a on se velmi zajímal o to, co se mu s tou hlavou stalo. Takže se nechal se vyšetřit a vlastně vstoupil do té, do toho takzvaně změněného stavu vědomí v době toho vyšetření. A teď oni tam, ti lékaři, viděli takové hvězdičky, které tam jako vybuchovalo světlo a říkali, to jsme v životě neviděli. No a potom zkoumali a přišli na to, že to je vlastně nové zapojování nebo nové spojování neuronů. A jenom taková zajímavost, teď odstoupím od té ruské vědy a přejdu do americké vědy. Americká věda objevila, že, a myslím si, že to není ani pro ně tak, nebo že to není pro lidstvo tak nové, že ty nové neuronové spoje, že se vytvářejí právě v době maximálního klidu, uvnitřnění a oddanosti, pokory. Takže my vás chceme pozvat potom k jedné takové aktivitě, která si myslím, že by byla velice důležitá v současné době. Když my se budeme koncentrovat každý den aspoň minutku na to, že si představíme obrázek naší planety, kolem toho obrázku naší planety se vytváří taková stříbřitá sféra, takový stříbřitá koule, budeme tomu říkat makrospása. A teď do toho prostoru mezi tu stříbřitou sféru a ten obraz té naší planety můžeme vkládat informace. A může to být třeba zdraví, štěstí, radost, spolupráce, solidarita, odpovědnost, spolehlivost, poctivost, přátelství, soucit, bezpodmínečná láska, mír mezi jednotlivci, mír mezi národy, mír mezi státy, tečka. A teď se skoncentrujeme, aspoň na tu minutku, my to děláme s Petrem 5 minut denně. Vřele doporučuju, uvidíte, co to udělá, když je nás tady, kolik bylo prodaných 280 lístků. Uvidíte, jak se to hne, jestli se zapojíte. V této souvislosti, jak jsi mluvila o americké vědě a ruské vědě, tak mě vytanulo informace, kterou to je jako zpráva PR-ového typu, že v Praze bude 20. a 21. dubna Anita Morjany. A Anita Morjany je autorka knihy Musela jsem zemřít. A ona má potom taky knihu, která se jmenuje Co když je to nebe. A ta kniha je o tom, co když to, co žijeme, je už to nebe. My to jenom nevíme. My si omylem myslíme, že to je peklo, že to je nějaký zmatek, chaos, ale ve skutečnosti to je už to nebe. Už to je ono. Záleží na tom, jestli praktikujeme tyhle ty věci, jestli se soustředíme na to nebe, na to, že už tu je, že to je. Že stejně jako manifestujeme zdravý orgán a představujeme si, že je zdravý, protože nemá cenu si ho představovat nemocný, to celkem nám asi nepomůže, tak stejně tak si představujeme tu planetu, tedy zářící lásky plnou. No a tato Anita Morjany má jedinou větu. Ona říká, že učí lidi jedinou věc, aby milovali sebe sama. Naplno. A když to lidé dělají, tak všechno ostatní z toho vyplyne. Pak už ty další kroky, činy logicky vyplývají z tohoto stavu, z tohoto pocitu. A
když člověk miluje sebe sama, no tak už nemůže dělat něco, co by bylo proti němu, co by se obracelo proti jeho povaze, bytosti, radosti, proti pocitu svobody. To nejde, protože už by, to by se nemiloval ten člověk, to by sebe sama poškozoval. Tak ona tady bude v Praze, kdybyste měli chuť v tom někde v hotelu Don Giovanni. Don Giovanni, Anita Morgiani, to se dá přece pamatovat dobře, Giovanni Morgiani. A? A je to celodenní, dvoudenní akce, jakési setkání s ní. Nevím, jak to probíhá, asi si povídá s lidmi, dělá nějaké možná meditace, dělá asi také vypráví konkrétní příběhy svého života. A celá ta kniha, Co když je to nebe, je o tom, jak člověk to ví, jak to je, a stejně ho poplete někdo, nějaký kamarád, ona tam popisuje, kamarádka přijde a řekne, hele, měla by si zajít k té doktorce, k té čínský. Ona dělá ty byliny, jo. A tady říká, ale proč, já se cítím dobře. No, vypadáš unaveně a měla si tu rakovinu, uvědom si to, měla by si jako se sebou něco dělat. Neber to tak lehko vážně. A ona říká, ale já to fakt nepotřebuju, já jsem zdravá, já to, no, jako jo, ale tohle je skvělá prostě bylinkářka, čínská, výborná, tradiční medicína. No a až prostě ona řekne, tak jo, tak tam půjdeme, tak já půjdu tí. Teď tam přijde, ta se tam, to je hrozné, co si prožila, předepíše jí byliny a ta Morgiani 2 hodiny denně musí vařit nějaké lektvary, 3x týdně chodí na kontroly, tehleté, a po uplynutí nějaké doby si říká, pane bože, co to dělám za hovadinu. A přestane to dělat, ale vysvětluje, jak se to stane z té lásky, té kolegyně, ona má o ní zájem, myslí to jako dobře a ta Morgiani říká, já jsem nepochopila, že ona na mě promítá svůj strach. Já jsem si myslela, že to je její péče, její zájem o moji bytost, ale on to byl její vnitřní strach, který ona jenom projektovala do té osoby. A tak tam popisuje těch několik jednoduchých takových technik, kterými člověk ztratí tu bdělost, protože se nechá zase vtáhnout do toho strachu, do obav, do toho racionálního uvažování o tom, že přeci jen na tom něco je. No a jak to vždycky ztratí a musí se k tomu vrátit. Tím, že si to uvědomí, že se ponoří do toho ticha, do bezpodmínečné lásky. No a ona, když jí chce vysvětlit, tak to připodobňuje ke slunci. Ke slunci, které září neustále, v každé vteřině, neustává, nepřestává, pořád. Nikdy neodpočívá, pořád jede. To, že my ho nevidíme, že je za mrakama, to je jiná věc. To, že je na druhé straně planety, to je jiná věc. Ale to slunce pořád září každému. Každému. Nevybírá si, nehodnotí, neposuzuje. Na tebe neposvítím, tebe až se omluvíš. Tebe zahřeju, až si doděláš domácí úkoly. Ne, prostě. Pořád je k dispozici. Pořád. Tak to je taky možný si tak jenom uvědomovat, že to slunce takhle tady je k dispozici pocitově, k tomu, abychom si mohli uvědomit, co to je ta neustále proudící záře. Takže teď mi nahrál teda perfektně, protože bych chtěla říct, že pan Petrov vlastně pojal tu svou školu asi v těchto rysech. Základní kurz, kdy se člověk učí pracovat s obrazovými představami a koncentrovat se. To je jedna věc. Druhá věc je, jsou 3 stupně. Když se člověk toto naučí, to je takový ten základ, taková ta mateřská školka, tak je tady sluneční soustava, která je vlastně prostředkem k realizaci projektu zvaný člověk. Že když my na této planetě přijmeme sami sebe, to je, o čem teď mluvím, přijmeme-li sami sebe, jsme potom teprve schopni přijímat ty ostatní. Takže první podmínka, planeta Země, materiální svět, materiální život, přijmout sám sebe. Pak je tady Venuše a Merkur. A ty jsou ve váze, v rovnováze. Venuše, to je ten svět umělců, umění, tvořivosti, emocí, citů. A proti tomu Merkur, v tom bájesloví, obchodník, logicky uvažující člověk a tak dále. Rozum a cit vyvážit. Takže Země, sebepřijetí, vyvážit rozum a cit. Slunce,
o kterém si mluví. Bezpodmínečná láska svítí na každého bez podmínek. Ano. Takže další stupeň vývojový. Bezpodmínečná láska a tak dále. A prochází se tedy tou sluneční soustavou až k tomu Uranu. A Uran jakožto symbol toho prvotního světla, ze kterého vzniklo všechno a ze kterého jsme vznikli i my a které v sobě nosíme v té takzvané duši, někde zde v té oblasti srdce. Chceš něco? Není to tak dávno, co vědci zjistili, že v srdci máme a přímo nahoře, jak je aorta, 40 tisíc buněk, které mají schopnosti jak nervové buňky. Jmenuje se to senzorické neurity. Pamatují si, jsou schopni myslet a východ má jeden znak pro srdce a pro mysl. Prostě ten znak znamená oboje. No? Takže Panna Marie o tom rozmýšlela ve svém srdci nebo uvažovala. A taky platí v té východní filozofii, pokud se pro něco rozhodneme ve svém srdci, tak je to správné. A duše je ta část toho našeho velkého já, duše, duch, vědomí a tělo, tak ta duše sídlí právě v té horní části našeho srdce. Dochodíte do kostela, tak jste jistě viděli ty obrázky toho Ježíše, kde to srdce má uprostřed. Nemá ho tak, jako ho máme v realitě, má ho uprostřed a hoří. Takže když teď budeme dělat to cvičení, které si myslím, že bychom měli teď všichni si udělat, tu makrospásu takzvanou, tak se pokuste zároveň se jakoby soustředit do tohoto místa. Můžeme se tam i jemně dotknout, potom ta mysl se tam lépe soustředí. No a to, co Libuška bude říkat, si jenom budeme představovat. Tak nevím. My máme dělbu práce, každý máme jiné cvičení. No tak nevím, máme to teď udělat? Tak jo? Mě se neptej. Já jsem pro. Takže zkusíme. Je to dobrovolné, no? Takže všichni. Zkusíme se posadit tak, abychom se neopírali o opěradlo židle, ale přitom, aby to nebylo nějaké násilí, volně sedět v klidu, nemít překřížené nohy, nemít překřížené ruce. Můžeme mít otevřené, zavřené oči, jak to komu vyhovuje. A vytvoříme představu obrazu naší milované planety Země. A nyní poprosíme Stvořitele, aby poskytl pro naši planetu stříbřitý proud makrospásy, který na ní směřuje, obklopuje ji a vytváří sféru. Sféru makrospásy, sféru Ducha Svatého, dejme tomu, pro naši planetu. A my vkládáme program do tohoto prostoru. Zdraví, štěstí, radost, odpovědnost, laskavost, spolehlivost, poctivost, spolupráce, solidarita, přátelství, soucit, bezpodmínečná láska,
mír mezi jednotlivci, mír mezi národy, mír mezi státy. A držme, koncentrujme se na tuto představu a zkusíme to 2 minutky. Pohledáš to? Prohloubíme dech, děkujeme světlu Stvořitelovu, světlu své duše, ducha, vědomí i svému fyzickému tělu a planetě Zemi. Zbalíme tuto představu do bodu a posíláme tento zářící bod s těmito informacemi do středu planety Země na povel. 1, 2, 3. Rozbalit spoje, vzájemné vztahy, norma. Vše probíhá tím nejharmoničtějším a nejbezpečnějším způsobem. Jest. A pomalu vystupujeme z koncentrace. A děkujeme vám za to. Kdybyste tomu dali minutu denně, bylo by to báječné. Zazněl tam termín sféra, tak vy, co máte malé děti, a někdy jste jim koupili bublifuk, tak právě ty bubliny mídlové, to je typický projev sféry. Čili je to obal, jenom teoretický obal koule. Že když vedeme kurzy, tak Libuška si tam potom fouká do bublifuku, aby ta představa byla lepší. Navíc jsou tam také ty nádherné, jo, celá škála těch duhových barev. I to je součástí. Ideálně je vyfouknout tak velkou bublinu, že se do ní vejdete. To, co dělával bublinář, si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, který dělal ty obrovské bubliny a navlíkal je na lidi. Měl takový veliký to poko a opravdu dostal člověka do té bubliny. Já jsem chtěl připomenout to, co ty jsi tak jako řekla, učitelka češtiny a ruštiny, že jo? Tak jsem jenom chtěl upozornit na to, jak vždycky ten náš život je tak propleten, prapodivně veden a jak se někdy nevědomky už na něco chystáme, že jo? Ty, abys mohla překládat toho Arkadie Petrova, už si chystala se jako učitelka češtiny a ruštiny, což tak tehdy asi nezamýšlela,
ale připomnělo mi to případ toho muže, který začal v nějakém věku se věnovat baletu. Takový chlapík, který vůbec jako se do té doby o to nezajímal, a on začal se věnovat baletu a cvičil baletní kroky, ale byl už pokročilejšího věku. Teď se tomu všichni divili, co to dělá, co to má být. Jako. No a víte, co se pak stalo? On začal nohama malovat obrazy. A on těma nohama dotykem na plátno dělal dokonalé kopie starých mistrů. On dokázal prostě tvořit obrazy jako staří mistři, tvořil je nohama, bosýma nohama, nabíral prostě barvy na ty. Navíc on, myslím, tvořil jako počítač, takže on tam vzal nejdřív modrou a všude, kde bylo potřeba modrá, pak nabral jinou barvu. On jako tiskárna pracoval, jako zvláštně. A on teprve potom pochopil, že ten balet cvičil proto, aby měl šikovný ty nohy, aby mohl dělat ty obrazy. A takhle tak mi to jenom připomnělo, že ne náhodou si byla učitelkou češtiny a ruštiny, byla si krásně připravena na to setkání, na překládání knih. Takže ty knihy dneska už normálně jsou k dispozici v dobrých překladech, v češtině. Ne, ty jsi říkal, že ten překlad ještě nebyl takový jako úplně dokonalý. Tak to byla četba takzvaně z patra, ale máme velkolepé nakladatelství, to jsou dva počítače v našem obýváku. Já jsem překladatel, korektor, technický redaktor, to je celý tým, a vydáváme knihy pana Petrova. A vřele vám doporučujeme, podívejte se na to, stojí to za to si to přečíst. Základní dílo pro tady toto téma je trilogie, která se jmenuje Stvoření světa. Ten první díl je trošku, bych řekla, temný, protože marxisticko-leninský filozof netušil, že existují také nějaké síly, které není dobré brát v úvahu, takže se dostal do rukou jednoho takzvaně černého mága, ale pochopil, která bije, a dal se tou cestou, která pomáhá člověku, a dal se tou cestou, která si myslím je teď nesmírně potřebná pro každého z nás. Nemusí to být zrovna jenom dílo, nebo že bychom šli tou cestou pana Petrova. Celá ta planeta je plná děl a lidí a učitelů. Každý si může najít takzvaně toho svého. A vždycky z té své úrovně vědomí nacházíme to, co právě potřebujeme. A já jsem byla teda vedena, původně jsem chtěla dělat obor angličtina, ruština, a tam mě nevzali. Takže jako češtinářka myslím si, že můžu říct, že snad ty překlady jsou kvalitní. Nadřela jsem se na tom hodně. No, takže jsme vydali trilogii Stvoření světa, vydali jsme další, pan Petrov miluje trilogie, vydali jsme další trilogii Světelné desky. Teď píše trilogii Hyperborea, tak to zatím mám tak nahrubo přeložený první díl, druhý díl přečtený, třetí díl, ten jsem ještě nečetla, a jinak takové takzvané navigátory pro absolventy základního kurzu jsou tam prostě inspirace, jakým způsobem pracovat při určitých diagnozách. Ještě něco? Nevím, tak to. A příručka teda k tomu základnímu kurzu, která je napsaná značně filozofickým způsobem, takže podle té příručky jsme se chtěli připravit ještě před tím kurzem a skončili jsme u druhé lekce, nebo jsme nevěděli, která bije. Takže... Tak. No a taky vaše vlastní kniha? Vlastně kniha. No, my jsme napsali takovou malinkatou brožurečku na téma... Prostě přednáší se takzvaně pentagram v různých školách. A taky je to popsáno v různých knihách. Sám jsem se to podle těchto knih učil a nikdy jsem se to nenaučil a pochopil jsem až časem proč. Protože je tam správně napsaná teorie a špatně aplikované příklady, které odporují té teorii. Takže prostě se to podle toho nedá učit. Takže jsme se nakonec naštvali a napsali jsme teda
nejen pentagram se to jmenuje, kde to takzvaně dáváme po lopatě. To znamená, když jsem to jako tak nějak dával dohromady, tak jsem to psal trošku s humorem, protože jinak je to suchopárné učení. No a doufám, že aspoň zatím nám to potvrdil jeden člověk, že to ku podivu pochopil. Tak to už se nemejne. Je to nadejné. Tak, má tu někdo uši asi slyšet dobře, ne? Všechno. Slyšíte? Má někdo nějakou otázku? Protože čas zase, já nevím, kolik je hodin, já to nesleduju. Ale kolik? Máme ještě 3/4 hodinky toho času tedy nahrávacího. Máte k tomu něco? Kde se dají, jak se dají koupit ty knihy? www.centrumstromživota jako jedno slovo, bez háčku a čáry, .cz. A nebo, když si třeba to zapomenete, tak pak ještě si možná zapamatujete, že tu vystoupili manželé Bělousovi, tak máme www.bělousovi.cz a tam je odkaz na ten druhý server. Já bych ještě zkusila někoho vyvolat. Zkusila bych někoho vyvolat. Mirku, nemohl bys říct něco ty? Třeba příběh s tou kanilou, prosím tě. Tak přivítáme Mirka. Tam jsou schody, anebo musíš vyletět jako pták. A ty jsi Miroslav? Já jsem Miroslav. Slavný svým mírem, to znamená proslavený svým mírem a klidem. Přichází, ahoj, já jsem Miroslav, slavný svojí jarostí a bujností. Tak, prosím. Přijmi místo i mikrofon. Já nejsem velký řečník, ale absolvoval jsem nedávno taky kurz, vlastně ten základní. No a ještě jsem nějaký své trošku zdravotní problémy, jako s ledvinama a tak, a vlastně víceméně chodím na dialýzy a mám tady vlastně uděnou kanilu, aby jsem se mohl vlastně připojovat těm dializačním přístrojům, což není nic parádního. Ale dá se to asi dočasně přežít. No a nedávno jsem prostě dostal zánět od té kanily a vlastně to je taková trošku ohrožující věc, protože to je přímo do prvního oběhu. A tak jsem vlastně požádal tady Libu s Petrem a vlastně skupinku, která se setkává, jestli by prostě za mě trošku taky neudělali nějaký, řekněme, práce nějakou. A vlastně tedy tak se mě věnovali 20 minut a dělali ty technologie. No a nastalo velice radikální zlepšení, opravdu rychle. A opravdu musím říct, že mě to pomohlo. No jinak se několik hodin denně věnuju cvičení a můj stav se zlepšuje, ač bych vlastně správně podle lékařů neměl. Takže takováhle zkušenost, já tím to ještě moc děkuju, bylo to opravdu skvělý a i jsem to jako na sobě cítil, že to probíhá bezvadná věc. Děkuju moc. Nejsem velký řečník, promiňte. Děkujem. Takže cítíme, že to je takové setkání rebelů. A rebelové, prostě ti, kteří jako nechtějí to přijmout, neměl by se uzdravit. A uzdravil se. Takhle moje kamarádka otěhotněla, když jí řekli, vy nikdy nebudete mít děti, protože měla nějakou nemoc střeva. A ten doktor jí řekl, vy nikdy nemůžete mít děti. A ona řekla, nevíte, co jste teďka způsobil? Teď jste způsobil to, že já otěhotním. A má dvě děti. Jo? Protože prostě se rozhodla, že to tak nebude, jak si to přejou. A já tady teďka si dovolím, já maminko, pojď sem, pojď. Protože když se mluví o rebelovi, tak tady je rebel 3letý. Jo? Pojď, matičko, pojď. A my jsme se nedávno potkali na takovém setkání ohledně EOV v klubu Lívanec a maminka byla v Hledišti. Potom jsme si povídali a ona nám říkala o svým synovi Eliášovi, který rebeluje od svých 3 let, kdy rodičům z ničeho nic chlapeček řekl. Maminko, tatínku,
jak bude můj život dlouhý, moje nožička do školky ani školy nevstoupí. Kolik je mu teď? Bude mu 7, takže prvňáček by měl být. A chodí do školky, do školy? Nechodí. A poprosím jenom, aby maminka ještě stručně řekla příběh, který mě úplně dojal, protože chlapeček si usmyslel ve 3 letech, ve 4, že by chtěl být kovářem, že ho zajímá kovařina. A protože rodiče jsou nakloněni, jsou to přátelé toho syna, nejsou to ti potlačovatelé, ti ochočovatelé, tak se rozhodli, že se pokusí sehnat kováře. A to ještě ten úvod řeknu já, obvolávali různé kováře podle telefonního seznamu, že vždycky dobrý den, můj syn může k vám chodit do učení, jistě může, kolik je mu let? 4. Aha, tak to ne, to nejde. A teďka prostě ne, až se objevilo jméno kovář pan Král. A pan Král, kolik je mu let? 4. Kdy přijdete? Zítra? Hned? Pozítří? Přijďte co nejdřív. A přišli a stalo se to, že je uvítal Král. Ano, uvítal nás a nejenom to, ale Eliáškovi připravil i malou kovadlinku. Ukázal mu všechno, ke všemu ho pustil, takže pracovali opravdu s žhavým železem. Nechal ho vybrat si kladivo, na které se cítí a se kterým by chtěl dělat. A takhle společně vlastně vykovali takovej svícen a pak na dalších setkáních další výrobky, meč a chystají se na štít. Bylo to naprosto úžasné to pozorovat, protože všechno se dělo tak jako přirozeně a plynule. Oni dokonce kovali společně, každý na jedné straně toho železa a v podstatě si tak rozuměli, že vlastně intuitivně věděl ten Eliášek, že když on na druhé straně dvakrát jako zakove, dvakrát bouchne, takže to znamená, že je konec a že mají přestat vlastně kovat. A takhle si tam vlastně v podstatě beze slov společně pracovali a bylo to naprosto úžasné to sledovat. A pořád to pro mě je naprosto úžasné sledovat nejenom to, ale toho Eliáška vůbec v životě a každý den vidět, jak se učí z prostoru, jak se učí sám, jak se učí jenom z vlastní zvědavosti a z vlastního chtění. Takže já vám to vřele doporučuji, abyste věřili svým dětem. Jsou to nejlepší učitelé. A věřili jim ale 100%. Takže cokoliv dítě řekne nebo udělá, nehledejte v tom naši dospěláckou logiku, ale vyptávejte se těch dětí, jak to myslej, co zatím je. Vím, o čem mluvím, protože vlastně v rámci toho takového domácího vzdělávání, které my máme, tak hledáme určité hranice v tom, že třeba Eliášek chce pracovat s nožem, s ostrým nožem. Prostě jeho nebaví plastové náhrady třeba, nebo nějaké nářadí, prostě hračky. Ano. A tak se stalo, že začal pracovat se zalamovákem, s takovým tím jako vytahovacím nožem. A 3 dny ho používal a ten 3. den vlastně nedal pozor a říznul si prstík. A tak jsem za ním přišla, on hrozně jako plakal a já říkám, tak co, bolí to, ukáž, ošetříme, bolí to moc? A on říká, ne, ani ne. A já říkám, a proč tak strašně brečíš? Protože se bojím, že mě ho teďka zakážeš používat. A ano, my dospělí bychom v tom prostě hledali tu logiku, že to bolí a že je to teda pro něj nebezpečné a vlastně, že by měl přestat. Ale tak jsme ošetřili ránu a dál používá ten svůj zalamovák. A taky vlastně, co se týká té důvěry dětem, ona pak souvisí i s tím zdravím a s tou následnou vírou, že sami dokážeme léčit naše tělo, a že vlastně všechny odpovědi jsou v nás. My se snažíme Eliáška už úplně od miminka vlastně mu naslouchat a opravdu mu věřit, takže se stávaly situace, kdy Eliášek řekl, že mu není zima, i když bylo třeba pod nulou,
a šel venku v krátkém tričku a já jsem vedle něj kračila v čepici, v bundě a jednoduše v teplíčku, jak jsem se zrovna cítila já. To je pro kolem jdoucí často nepochopitelná podívaná, vidět matku teple oblečenou a děťátko takové polonahé. Takže jsme častokrát museli hodně věcí vysvětlovat dospělým, jak to máme. Ale okolí si už zvyklo, takže teďka už je úplně běžný pohled, hlavně pro naše sousedy, že Eliášek jednoduše, když se na to cítí, tak si vyběhne na zahradu prostě třeba i v trenkách, i když je minus 12, prostě má tu chuť se si poběhat, poválet se ve sněhu a dělat vlastně, co ho baví a jak to cítí. A my mu nikdy neřekneme, tak takhle ne, venku je minus a ty prostě nemůžeš žít jenom tak spoře oděný ven, ty nastydneš, budeš nemocný. To právě od nás nikdy neuslyší a myslím si, že tam to začíná tou vírou, že mu věříme, že on rozumí svému tělu a že jednoduše ví, že tohle si teď může dovolit, tohle jeho tělu neublíží a když už se bude cítit, že mu je zima, tak je dost chytrý na to, aby se přišel ohřát. No, tak. Děkuju. Jak říkám, setkání rebelů. Nedávno, já mám, kolik jsem chtěl říct, sedm vnoučat, osmé snad se rýsuje, a druhý nejmladší vnuk, Emil, kterému je 3,5 roku, jeho tatínek se otužuje a ráno chodí do takové kádě s ledovou vodou u baráku a Emil řekl, že by chtěl jít s tátou taky do kádě. Tak oni nejdřív mysleli první den, že to je taková jeho jenom jako legrace. On druhý den to opakoval. Tak si řekli, no tak, když chce, tak ať jde, vem si župánek, pojď. Tak jo, tak tatínek vlezl do té kádě, tam je jako úzký otvor poměrně, vlezl do kádě, vylezl ven z té kádě, vzal toho Emila, ponořil ho do kádě, Emil začal řvát. Tudíž by běžná logika rodičovská řekla, přecenil své síly, teď ho to, je to studený a teď tady řve. Že jo. Možná, že by i někteří rodiče řekli, tak vidíš, co jsi to vymyslel za blbost. Ale dcera je taková zkoumavá a ona se vždycky dotazuje těch svých synů, mají tam dva, Kašpara a Emila, tak ona se jich vždycky ptá, co se děje. No a co se stalo? On tam chtěl jít s tátou. Najednou, on tím to jasně řekl. Přece, když to jasně řekl, že chce jít s tátou do kádě. My nic nepochopili prostě. Ho tam strčili samotného, takže on se rozeřval, jako co to je za ignoranty dospělí. Ale protože ta dcera je trpělivá, tak to s ním probrala, vysvětlili si to, že tam je ten otvor, že se tam nevejdou oba. No a po druhý vzal Marek toho Emila, strčil ho do kádě, Emil s úsměvem, spokojeně, další den znovu, že jo. A někdy jsou to takhle drobná nedorozumění a jenom protože ten dospělý provede tu zkratku ve své hlavě, své interpretace, že jo, od této chvíle to je zamčený ten nůž, už na to ani nešáhneš, když s tím neumíš, jo, kopy to jedno, tak místo toho jako, no tak se zříznu, zjistuj si, jak to funguje, že jo, tak teďka asi už si dáš větší obacha, protože už budeš tušit, že to tak je. Tak to je to zkoumání a prozkoumávání těch dotazů. A poslední vstup, to bude pro vás, vyprávěli mi diváci, více lidí mi to říkalo, ale konkrétně jeden příklad, že dítě měl teplotu, syn dostal teplotu, asi 8letý kluk, a řekl rodičům, mám to z té vaší hádky. Nakreslil na papír hádající se rodiče, jak na sebe jako křičí, a řekl mamince, spal to v kamnech. A ona šla, spálila to v kamnech a jemu zmizela teplota. A víc rodičů mi říkalo, že jim děti takhle říkají, co mají udělat ty rodiče, aby to dítě se mohlo uzdravit. Že jim říkají, já to mám z tohohle. Jo, já to mám z ty... Takže to asi je vám blízký. A je nám blízké i koupání v zimní přírodě. Takže jsme zažili například, máme 2 syny, 6 vnuků, 9 pravnuků. A takže jsme se šli koupat s rodinou v zimě a ten jeden vnuk, chlapeček, potříček, že taky by s tím tatínkem,
10měsíční, takže syn vlezl s dítětem v náruči do vysekané díry v ledu, ponořil se i s hlavou, a to dítě taky ponořil i s hlavou, vynořili se a dítě udělalo hlavu, ani nezaplakalo, 10měsíční dítě, od té doby se koupil. Další příběh, s námi se chodila koupat matka 3 dětí, z toho ta jedna holčička měla alergii na chlad. A my jsme se koupali v rybníku v zimě u Hustopečí, jsme Brňáci, Moraváci. Tam jsme celou zimu, každou sobotu jezdili se koupat a běhat meditační běh. A ty děti tam měly sebou brusle a na tom rybníku bruslili a my jsme se tam koupali. A teď přibruslila ta holčička a potom ten chlapeček, ten měl takové nudle u nosu a takové ty nožičky takhle na těch bruslích, jo, to takové xáčky krásné. A říkají oba, my chceme taky. A teď ta matka říká, co máme dělat? A my jsme jí říkali, no, když to chce, tak jí vyhov. Takže holku, dva muži tam vždycky stáli a spouštěli nás, aby jsme byli až s tou hlavou schovaní v té vodě. A taky tam spustili, pak jsme ji zabalili do vaťáku, do vatového kabátu a ohřívali jsme se tam u ohně. Od té doby se s námi chodila koupat a ztratila alergii na chlad. No a když ten chlapeček, jak říká Libuška s tou nudlou u nosu, tam stál u té díry, že on chce taky, tak maminka, kterou zrovna vytahovali z té vody, říká, nemusíš mít všechno. A diváci, mimochodem, teda jsme byli všichni nahatí, jo, aby na vás teďkom ty plavky nenamrzly, jo. Takže diváci tam v těch kožichách, kteří stáli kolem toho rybníka, tak se ozvalo krkavčí máma. Takže nejen bioinformační technologie, ale také meditační běh, to je nádherná věc, to je překrásná věc. Kdy třeba nemusíte ani běžet, můžete jenom jít. Třeba si představíte, jdete do kopce a nejde vám tomu do toho kopce, tamhle stojí strom, tak si představíte, že z pupíku vystřelíte lano, které se zachytí za ten strom a teď to lano navíjíte zpátky do toho pupíku a pěkně nám to pokruje do kopečka. No a tak dále. Takže opravdu. Já jsem si to jenom představil. Ještě se přitom, ano, řeknu nahlas, říká om chochom. No. Ano, to zpívali burlaci na voze. Je to také ruský styl, takzvané morževání neboli moržování. No, takže já jsem ta ruštinářka, takže jsem prošla tou ruskou kulturou a musím tady říct, že jsem tady rusofil ve smyslu kultura a věda, umění a věda, ruská světová špička. Dneska to tak moc neletí, ale prostě to tak je. Takže jestli máte zájem, můžeme si ještě udělat jedno cvičeníčko. Spletěte se. Chybí nám tady ten zamrzlý rybník teda, jo. Ne, bude to takzvaná zdrojová a odpadní buňka, se to jmenuje. A vřele se to doporučuje večer před spaním, když jste měli hodně těžký den. To znamená, že třeba vás někdo v práci seřval, nebo no, prostě psychicky velmi těžký den, tak je ideální si toto cvičení udělat, protože to všechno spláchnete. Dělá se to ve stoje, což vůbec nevadí, že když se postavíte, tak se tam všichni vezete. Stojí se, já tomu říkám, taková ta pozice egyptské tanečnice, jo? Čili ruce dlaněmi. Jo, pardon, odpadní, nemusíme mít ruce. Tak, aby jsme... Tak, teď si budeme představovat, poprosíme Matku Zemi o odpadní buňku. Odpadní buňka to je takový trichtýř, čili nahoře ten otevřený průměr má tak 3 metry,
vůbec nevadí, že stojíte těsně vedle sebe, protože ten trichtýř je v jiném prostorovém rozměru, takže si ty trichtýře navzájem nevadí. A potom všechno, co do toho trichtýře bude padat, skončí v té bujnice, v tom vrcholu toho trichtýře, a tam to Matka Země přetvoří. Takže teď si všichni poprosíme Matku Zemi svými slovy, aby vám zapůjčila odpadní buňku. Představujete si, jak se pod váma objevila. Při pohledu zhora ji roztočíte proti směru hodinových ručiček co nejvyšší rychlostí. A máte pocit, jak kdyby pod vámi byl vysavač, který vytahuje z vás negaci. Tak to už. A odpadní buňka už se sama točí. Poprosíme nebe o zdrojovou buňku, což je trichtýř vrcholem nahoru a tím otvorem teda velikým nad naší hlavou. Tak a tuto buňku roztočíme při pohledu zhora po směru hodinových ručiček. Takže se točí proti sobě. Dobře, to stačí. A teď si představíte, poprosíme tu zdrojovou buňku o jasné bílé světlo. Jako kdyby to byla sprcha. A 3 metry proto, jsem řekl v průměru, že my si budeme proplachovat tím světlem naše energetická těla, která jsou kousek od našeho těla. Pak už to poteče i po naší kůži, to světlo, a pak bude vcházet do našeho těla, protékat mezi buňkami, jasné bílé světlo, protože se to točí, ten zdroj nahoře, tak v takových spirálkách to světlo prochází námi tělem jako má zářivá rovina a tlačí před sebou vše těžké, tísnivé, hnusné a tak dále. No prostě vše, co do těla nepatří, tím nádherným, bílým, jasným světlem je vytlačováno do odpadní buňky. Můžete se zaměřit třeba na páteř, že to projede krásně páteří, všechny vyhřezlé plotinky to vrátí naspět, projde to rukou, klouby to opraví v rukách, v krku, v nohách, kolena, pěkně propláchněte to koleno tím jasným bílým světlem. Tak minutku až 5 se to dělá, poděkujeme a poprosíme o stříbřité světlo se sytě fialovými paprsky nebo chomáčky. Každý si to může představit podle svého. To fialové má za úkol, když se někde žvíkačka nelepí, špatně se oddělává. Tak to fialové světlo má za úkol uvolnit tu hodně nalepenou negativní energii, no a to stříbrité světlo to spláchne dolů do té odpadní buňky. Poděkujem zdrojové buňce za stříbrité světlo s fialovými paprsky a poprosíme o křišťálově čistou vodu svatého pramene. Komu dělá to slovo svaté pramen, tak je to taková ta voda v horách, prozářená sluncem. Prostě máte chuť se jí napít, případně dokonce do ní vlézt. Takže taková nádherná voda teď na nás padá. A protože jsme z 80 nebo se 60, podle toho, jaký máme pitný režim, z vody, tak tu hnusnou špinavou vodu v našem těle vytlačujeme tou nádhernou, zářící, živou vodou. Můžeme vnímat, jak taková hnusná tekutina tmavá padá dolů. Poděkujeme za křišťálově čistou vodu a poprosíme o zlatavé světlo stvořitelovo a necháme celé tělo naplnit každý koutek, každý uvolněný prostor od negací. Vyplníme tímto nádherným zlatavým světlem.
protože jsme zářivé bytosti, jsme ze světla, všechny energetické dráhy, čakry září světlem, tak se teď rozářil celý náš energetický systém. My vracíme Matce Zemi odpadní buňku s prosbou, aby veškeré ty negace, které tam odpadly, zpracovala na něco pozitivního a do nebe vracíme zdrojovou buňku s díky. Prohloubíme nádech, výdech, poděkujeme světlu stvořitelovu, světlu své duše, ducha i vědomí a všem těm barvám a všem buňkám v našem organismu. A potvrdíme staroslovanským slovíčkem jest. A posadíme se. Tady tato technologie, dá-li se to tak nazvat, je na těch našich stránkách ke stažení a je toho tam i více. Ještě bych chtěla upozornit na jednu věc, že nesmírně důležité je umět od sebe pustit to, co nás nějakým způsobem zranilo, urazilo, zabolelo, vytvořilo to v nás nějakou negativní emoci. Tak to znamená odpustit, jsem češtinářka, odpustit znamená od sebe pustit. Takže je tam také technologie odpuštění, která výborně funguje. A pokud se ji člověk praktikuje, tak je potřeba si uvědomit, že jsme všichni propojeni, všichni jsme jedno. To o tom už mluví kvantová fyzika, pan profesor Rak, krásné přednášky, jak nadšením posloucháme. A my jsme skutečně propojeni. A na těch našich propojkách, teď jsme všichni propojeni spolu, zase jsme se setkali a vůbec všichni lidé. Tak na těch našich propojkách děláme při nějakých těch nepohodách a nezhodách děláme takové uzlíky. Takže je to vlastně rozvazování uzlíku, takže nestačí jedno. Vždycky si vzpomeneme zase, aha, brácha mě odmítl půjčit tenkrát peníze, abych si mohla koupit gramofon. Tak rozvázat uzlík. Aha, tamhle maminka tenkrát na mě byla moc přísná. Rozvázat uzlík. A ten brácha, aha, ještě tamto, rozvázat uzly, pořád dokola, dokud se člověku totálně neuleví. Je to fantasticky hojivé a léčivé. Od sebe pustit. Tak si můžeme vzpomenout, promiň, Libuško, stojíš mi na kabelu. Děkuju. Chtěl si vzpomenout, jaký to stojíš si na vedení, čo? Stojíš mi na vedení. Připomenout si jenom to aramejské znění z té aramejštiny, to odpusť nám naše viny, tak tam je vlastně z té aramejštiny uvolni lana chyb, když se navzájem svazujeme. Je tam tahle ten obraz, který vždycky mě pomáhal jednoduchá představa, že já držím v ruce lano, Petr drží taky lano, Libuška drží taky to lano, a když já cupnu s tím lanem, no tak cupnu i s tím Petrem i s tou Libuškou. Ale když oni to lano pustí, když ho odpustí, tak já s ním můžu cukat, jak chci. A nic se neděje. A to je ten moment toho odpuštění, kdy přestanu se držet toho problému, přestanu se držet té urážky, toho pocitu křivdy, já nevím čeho všeho, spravedlivého rozhořčení, a prostě ho pustím. A v tu chvíli ten, který se mnou do té doby cvičil, protože jsem měl pocit, že to dělá on, tak ten nemůže udělat vůbec nic, může s tím lomcovat, jak chce. Když se já nedržím zároveň, tak to se mnou nemůže nic dělat. Tak někdy, totiž každému člověku pomáhá úplně jiná představa, že jo? Někdo má víc jako fyzickou, někdo energetickou představivost. Zajímala mě jedna věc, Libuško a Petře. Říkáte třeba 3 hodinky denně pracovat, jo, na těch věcech. Jestli připouštíte možnost pracovat taky v tom snění. To znamená v době, kdy člověk, protože hodně lidí mi řekne, no to je hezký a já na to nemám čas. Já nemám čas takhle jako to. Já říkám, teď máte 6 až 8 hodin v noci, spíte,
tak pracujte ve snu, pracujte v tom momentě, kdy můžete pracovat, čas máte, jestli taky je vám to blízký. Ano, je nám to blízké. A já bych chtěla říct, že ty 3 hodiny denně se týkají vážně nemocných lidí. Jinak ty technologie, ty techniky, to je berlička. My se té berličky časem chceme zbavit všichni. Ale on nefunguje, nebo to, co potřebujeme zrealizovat, nefunguje bez těch technologií, pokud nezvládneme základní mravní hodnoty v sobě. No já vím, že to ego teda pracuje, když jsme se měli, že jsem na trému, jen blázen, no, jako jaký to bude a tak, no, jestli nebudu plácat nějaké nesmysly a tak. A takže to je to ego, no. Takže s tím egem ještě je hodně práce. Takže dokud nezvládneme takové ty základní věci, jako přijetí sebe, přijetí každého takové, jaké je, ale přijetí ne za rohem říkat, on je nemožný a tak dále. Přijetí je takové, jaké je, a nehodnotit. Nebudeme potřebovat žádné technologie. Ale zatím mnoho z nás to potřebuje. Důležitý, a to už tady zaznělo, je přijmout sám sebe. Ta technologie odpuštění, o které tady taky už byla řeč, tak ta má 3 kroky. V prvním kroku prosíte Otce nebeského o pomoc, takže se můžete opřít o obrovskou autoritu. V druhém kroku odpouštíte tu situaci, která vás takzvaně urazila, lépe řečeno vaše ego, že my jako světelné bytosti se nemůžeme urážet. Ale naše ego, to je potvůrka. No a v 3. kroku odpouštíme teda tomu svému egu. No, takže máte 3 stupně, opravdu je to velmi účinné. Měl jsem paní, která dělá si to každý soukromně. No. Proto to nebudeme dělat společně. Já vždycky každému říkám, přešti si text, nahraj si to do mobilu svou rychlostí, nechaj si tam pauzy, pak si to pust, zavři si oči a představuj si to. A paní říká, ne, ne, veďte mě. Tak jsem mi to já vedl. Skončili jsme. Ještě se mi říká, prosím tě, a jak tomu svému manželovi říkáš? No on je Josef. Já říkám, já vím, že je Josef, ale jak mu říkáš? No Pepičku. Tak jsem říkal v tom textu, musíte použít Pepičku a ne Josefe. Protože tak, jak ten toho člověka vnímáte v té době, když vás urazil třeba. Skončilo a ona říká, slyšel jste tu ránu? A říká, ne. No takovej balvan mě spadl ze srdce, kdyby byl problém s manželem. Ne? Takže jedno sezení. A odcházela prostě nadšená. A říká, já mám pocit, že létám. Prostě, že se vznáším kousek nad zemí. Co dělá jednoduchá technologie odpuštění. Já jsem si teď vzpomněla ještě na jeden takový příběh. Paní přes 50 let, přes 30 let v invalidním důchodu. Lupenka, psoriasis, po celém těle prakticky, dost hrůzný pohled na člověka. A navíc ta lupenka byla i v kloubech. Ta paní, takový prostý člověk s vysokou přirozenou inteligenci bez veškerého vzdělání. Ale teda inteligence je opravdu fantastická. My jsme jí ukázali nějaké ty jednoduché technologie, jednu z nich jsme právě dělali. Řekli jsme jí, ale v tvém stavu je potřeba víckrát než jednou denně tady toto dělat. A ona řekla, já tomu věřím, já to budu dělat. A sama si stanovila, protože byla v invalidce, takže měla čas, ještě si to vylepšila, bylo to v létě, vyzula si boty, šla na zahradu, aby měla kontakt s planetou a natahovala si budíka každou hodinu a půl, čili 8x denně prováděla 2 jednoduché technologie, jednu z nich jsme dělali. Za měsíc nejprve si nechala vyfotografovat nohy,
Takže na koleně, ale nedá se říct, že na koleně byla skvrna. Bude to od poloviny lítka do poloviny stehna. Obrovské skvrny. Tak za měsíc měla na těch kolenou dvě malé tečky. Myslím, že to máme dokonce vystavené na internetu. A za 11 měsíců úplně čisté tělo. Původně nebyla schopná stisknout ruku v pěst. A začala si k tomu invalidnímu důchodu přivydělávat jako uklízečka, takže už to koště udržela. A pozoruhodné na tom ještě bylo, že říkala, no já nemám peníze na to, abych šla na nějaký kurz. A najednou se objevila na základním kurzu. Já říkám, co tady děláš, kde se tady bereš? A ona říká, nám vrátili 20 000 za elektřinu. To už by se dneska nestalo. No a tak já mám na ten kurz, já to chci, a prošla tím kurzem. A teď ještě pointa, pravidelně chodila na kontroly k lékařce, lékařka, revmatoložka ji vzala krev a zjistila, že revmatoidní faktor 0 a řekla jí, prosím vás, najděte si nějakého jiného revmatologa, já nemůžu napsat, že jste zdravá, protože to je nevyléčitelné. No, to je rebelský přístup. Existuje taky ještě jedna hezká technika odpuštění. Popisuje ji Oliver Clert v knize, která se jmenuje Dar odpuštění. A on používá takovou techniku jakoby obrácenou. On říká, když s někým máte problém, někdo vás rozčuluje, máte k němu nějaký negativní postoj, pozvěte si ho do mentálního prostoru a řekněte tuto formuli. Odpusť mi, prosím, že jsem zneužíval tvou energii k tomu, abych zavíral své srdce. A takhle si můžeme vlastně kohokoliv, jakoukoliv energii pozvat a uvědomit si, že když to srdce zavíráme, tak to děláme často ve jménu něčeho, že jo. Ten člověk nás rozčuje, já mám právo se na něj zlobit, že on byl opravdu hrozný, já na to mám právo. Já mám právo být zlej na to dítě, protože zlobilo, jo. Já jsem přísnej, spravedlivý tatínek a protože ty to víš, ty jsi zlobil, jo. To mě jednou ta dcera, že jo, moje vyučila, když byla malinká a já jsem jí řekl, rozumíš tomu, proč se na tebe zlobím? A ona mi řekla, ne. A ona mě v tu chvíli úplně otevřela to pole, že to dítě vůbec nechápe, proč se na něj rodič zlobí, protože ono nerozumí těm logickým argumentům. Pro něj jsou zbyteční, prázdní, jsou to to, o co se opírá ten dospělej, že? Protože teď si něco slíbila a neudělala jsi to, tak já se na tebe oprávněně zlobím. A ta dcera opravdu, ne. Nechápu. Tak jsem si to uvědomil, jak je člověk hloupej. Jako si myslí, že nějaký argument... Ano, je tady ruka nahoře. Pojď. Pojď sem, pojď. Ne, takhle, kamaráde, to by bylo snadný. Martin přichází bez bílého koně a je tady. Já jsem se chtěl zeptat, jak to máte v tom léčení ve smyslu karmického zatížení cel z minulých životů, kdy si ten člověk nese ve formě nemoci právě nějaký to zatížení, že? Setkal jsem se osobně s člověkem, který přišel s prosbou o pomoc. Při nějakým sdíleným lidem pomáhám. A tenhle ten člověk, když proti mě seděl, to bylo poprvé, když jsem ho viděl. Já viděl, že je nemocný. Tak jsme se dali spolu do hovoru a jsem zjistil, že vlastně nemá tlusté střevo. Pryč, chirurgové ho odnesli. Říkám, no tak to je těžký, tohle to už to je spíš pro Pána Boha, než takhle ho řešit s náma. Tak jsem se začal ptát, co s ním je. No, bylo mi odpovězeno, ten člověk je nacista. Páni, ty jsi nacista. On to stuhnul, pardon, on to úplně stuhnul, kouká na mě, říká, ano, já jsem nacista. Já jsem zapálený nacista. A říkám, prosím tě, tak to je jediná informace, kterou pro tebe mám, je běž k Bohu. Musíš se přijmout, musíš jít za láskou a láska je jediná, která tě zbaví toho, co si neseš. Uběhlo asi půl roku. Kluk mi píše, že má pištěl, jestli se může zastavit. Říkám, ano, pištěl. Něco z tebe vychází. Problém se prohloubil. Byl jsi v tom kostele? Ne. No a co jsi začal dělat novýho? Kickbox. A říkám, takže chodíš do arény se mlátit s lidma? Ano, já sportuju.
A říkám, ale to není pozitivní, ten negativní. Byl jsi teda v tom kostele nebo ne? A to už bylo ve smyslu, abych ho jenom podsouval takovou tu gramofonovou desku, aby tedy skutečně vyrazil do kostela. Po nějakém čase dál mi píše, že už vůbec neví, co má dělat, že je ochoten udělat cokoliv. Říkám, ale já pro tebe nemám novou informaci, prosím tě, splnil jsi to? Ne. Říkám, no tak už mi prosím tě nepiš. A to je vlastně teď ta moje otázka. Jak vy detekujete, nebo jestli to máte zahrnutý v tomto léčení vlastně karmické zatížení, byť třeba z minulých životů, nebo i karmu současného života, protože už, jak jste řekli na začátku, to tělo odpadne, jde další, tak vlastně jestli je to tam nějakým stylem pojmenovaný nebo zohlednění, protože já to chápu. Jo, je tam to sebepřijetí, to odpuštění. A dá se to tam najít pro člověka, který to chápe, ale člověk, který třeba možná ani nechápe, že má karmické zatížení, anebo naopak ví o něm, tak aby to pro něj, jestli je to pro něj takhle pojmenovaný. Děkuju. No, otázka teda je opravdu hodně na tělo, protože my si nemůžeme myslet, že můžeme vyřešit všechno. My si můžeme myslet cokoliv, ale funguje to trošku někdy jinak. Protože úroveň vědomí, s jakým jsme sem přišli, je dána také naším karmickým zatížením, nebo nemusím říkat karmickým zatížením, karma je zdarma, jak se říká, jo, ale to slovo karma může znamenat pozitivum, může znamenat teda zátěž. Takže my neléčíme, to na prvním místě, my pomáháme lidem rozklíčovat příčinu onemocnění na té, v té současné době tohoto života. A pokud ten člověk je schopen přijmout, že musí něco změnit a je ochoten na tom pracovat, tak se z toho může a nemusí dostat. Záleží na tom, o čem jsi teď mluvil. Jasný, Libuška říká, neléčíme. To, když nám někdo zavolá, a vždycky máme přátelé, oni tam sedí tady, a ti nám vždycky posílají, to, já tomu říkám, takové ty lahůdky. Jo. Doktoři už ho poslali umřít, jo, tak něco s ním udělejte, jo. Vy to umíte. Tak neléčíme. Protože každý organismus se umí vyléčit sám. My máme takové tři zásady. Když někdo zavolá, většinou je to manželka. Manžel má takový a takový problém, nemůžete, bo mohla by se k vám stavit a já jí s úsměvem do telefonu řeknu, a manžel umí telefonovat? Protože on by měl chtít, ne jeho manželka, ne? Takže první naše podmínka je, že ten, kdo chce být léčen, si musí sám zavolat. Nebo se ozval. No ne léčen, chce se sám léčit. No ale na tu konzultaci se musí on ozvat. Ne jeho manželka, jeho přítelkyně, nebo jeho pes. Že? Takže to je první podmínka. Druhá podmínka je, že si musí nachystat soupis všech problémů emočních, vztahových a tak dále. Jo? Různé úmrtí, zranění. Tak na A4. A potom teprve, že si domluvíme termín. A to je perfektní filtr, protože 80% lidí se nechce vyléčit, protože nemoc je pro ně ideálním prostředkem proplouvat tady tím životem, aniž by museli cokoliv dělat. Já jsem přece nemocný, dělejte se mnou něco. Takže my máme tady ty dva filtry a kdo tím projde a přijde, tak mu potom řekneme, co může dělat, ale on to musí dělat. A to je tak všechno. Libuška už tady poklepává na Petra, protože na nás Renata mávala, že máme těch 7-8 minut do té chvíle, než ukončí tady ten záznam. Tak já ještě, než ten záznam skončí, tak jenom do tohohle toho ještě, abych to trošku zahustil nebo ještě jako víc jako popletl, bych poslal tu názor té Anity Morjany, která říká, je to velmi těžké vysvětlovat tomu racionálnímu mozku, ale žádné minulé životy nejsou, oni jsou všechny přítomné.
Ona vysvětluje, že to je všechno teď. Všechny ty situace v tom čase jsou současně. Je to obtížné. Ona to nahlédla v tom prostoru, kdy se ocitla v tom prostoru smrti a uviděla tu jednotu toho času, který my máme rozdělený a představujeme si ho jako lineární, plynoucí. A ona to uviděla jako zavinutý do sebe a tím pádem viděla, že to všechno je v současnosti. Proto je možno postupovat to, o čem si mluvila, že se zabýváme tou přítomnou situací. A ona se promítá do všech těch ostatních. My nemusíme řešit tu domněle jinou a myslet si, že ona to vyřeší sem, jako zpátky. Ono je to jakoby jedno, kde, ve kterém bodě časovém hledáme ten uzlík, ale jde o to najít ho. A on se už sám, jak si v tom prostoru, zázračném prostoru duše, kde neplatí dopředu, dozadu, nahoru, dolů, kde nejsou ty rozměry tak, jak jsme, není tam ten čas a jde se všemi směry najednou třeba, to znamená to, co umí zvuk, jako speciální symbol, abychom si uvědomovali, že tím disponujeme hlasem a hlas běží všemi směry současně. Když vydám nějaký zvuk, tak on běží všude. To není dopředu, dozadu, doprava, doleva. A ten hlas nám umožňuje pochopit, co to je, působit všemi směry souběžně. A v tu chvíli, v tom čase, je to jedno, kde se o to opřeme. Tak to jsem chtěl tak ještě, když už ten čas nás takhle jako tlačí a musíme končit, tak jsem chtěl naznačit, že ten čas neexistuje. Je vždycky dobré si to připomenout ve chvíli, kdy musíme končit. A teďka my nekončíme, my se rozloučíme s těmi, kteří sledují záznam. Ne, že by ho sledovali teď, to asi ne, to snad není možné. Ale ti, kteří ho budou sledovat, ale oni ho budou sledovat v přítomném čase. Tam si krásně uvědomíme, co to je minulost, přítomnost a budoucnost, že ti lidé v budoucnosti budou sledovat tento přítomný záznam jako minulost a zároveň ho budou sledovat jako přítomnost. Takže budeme krásně vidět, jak ty paralelní roviny neustále pracují a jak si je můžeme vyvolávat, jak si můžeme nahrávku starou 100 let, 200 let přivolat do přítomnosti, ale ona v tu chvíli je přítomná. Ona není tam. My to nemáme tam, ale teď tady. Tak jenom, abychom si to takhle... Takže děkuju Libušce, děkuju Petrovi pro záznam, takhle vám děkuju krásně. To... Samozřejmě všem vyvolaným na jeviště i všem tazatelům děkujeme technikům, že nahrávají a teď tedy můžeme zastavit ten záznam a zhasnout ta světla a konečně si můžeme říct jako... Řekneme to. Jo. Tak jo. Takže takhle jenom v klidu, kdo potřebuje z časových důvodů končit. Jinak pokračujeme dál v povídání přítomném. A co Libuško, o co šlo? To byl nějaký ctitel? To je Radek Smola, který prchl, ačkoliv jsem mu řekla, aby řekl to, co chce. Já jsem dostatečně nepochopila, co chtěl po mně, abych řekla. Pojď. Může. Radku, a ještě bys mohl říct toho pejska, jak jsi přejel. No, já jsem se chtěl akorát právě Libušky, protože ještě tam je možnost, jak jsme se bavili o časoprostoru a o tom, tak tam je totiž o to, že pan Petrov řekl, že to, co se děje od půlnoci do půlnoci, místního času a samozřejmě zimního času, takže jinak se musí hodina přihazovat, za chvíli se nám to změní zase ten čas. Takže je možný změnit v podstatě to, co se stalo. Takže když se stane nějaká událost, která se stala, tak vy ji můžete mentálně změnit do té pozice, že se nestala. A samozřejmě mi se to podařilo, samozřejmě už tím mě. Jako, když už chtěla toho pejska, se chtěl ty vnoučata, aby tam řekla, no dobře. Takže stalo se jedna věc, že já jsem měl naložený vlek s autem a měl jsem pejska. A pejsek ležel pod tím vlekem a když já jsem se rozjížděl, tak pes se snažil utíct a já jsem na něj tím vlekem najel.
Říkám, no, tak se v čudu pes tam kvílel pod kolem zadním, byl to na levý straně a jsem tam viděl, jak se tam sví. A tak jsem uhlákal na manželku, říkám, prosím tě, přejel jsem ho úplně, nebo jsem na něm najetej? Manželka říká, zabil si nám psa. Říkám, no dobrý, no a jako já teďka stojím na brzdě, říkám, potřebuji vědět, jestli mám couvnout nebo mám dopředu, že jo? A teďka nevím, v jaký pozici ten pes tam leží pod tím kolem. A manželka říká, no, jestli na něm najetej, musí z něj couvnout. Tak jsem z něj couvl, pes se vyplazil, ale po předních nohách. Říkám, tak to má v čudu páteř. Říkám, no dobrý, no tak uvidíme, tak mám druhý mistrovský stupeň Petrova, říkám, tak to zkusím nějak spravit. Říkám, co se dá dělat, tak jako musím změnit ten časoprostor, tak to jdu změnit. Tak jsem čapl psa, ten samozřejmě dvakrát kousnul, než jsem ho donesl do baráku, protože to hrozně bolelo, ta páteř. No a tak jsem se donesl nahoru do obyváku a tak jsem ho tam položil. A teďka jsem to začal měnit, jo, vlastně to veškerý ten prostor a tady tohleto všechno jsem začal čistit. Vlastně ty mraky, vlastně co tam byly, ty černy a tady tohleto všechno, tak to jsem změnil vlastně. Teďka jsem ten křík, jak manželka tam řvala, jako zabil si nám psa, tak jsem to všechno musel pročišťovat. Tak jsem tak 25 minut jsem na tom pracoval. No a teďka vlastně jsem tak otevřel oči a ten pes seděl přede mnou a zíral takhle na mě. Říkám, co je? Říkám, ještě chvilku, ještě to mám dočištěný, říkám, ještě tak čtvrhodinky a budeme to mít. No prostě já jsem, nevím, neupomínal ani přes půl hodiny a ten pes normálně fungoval. On normálně chodil, hodil jste míček, pes běžel za míčkem. Takže v podstatě mi se podařilo v podstatě během půl hodiny změnit to, co jsem způsobil, jako v podstatě sám tom pejskovi. No a možná říkám, jo, to byla herečka, on se vlastně se mnou najel a to jako, no jako nic mu nebylo v podstatě, ale jinak samozřejmě bych normálně čapl psa, vezl bych ho na veterinu, ale to já nemám zjištěný, jestli mu opravdu tom pejskovi něco bylo nebo ne, ale byl jsem šťastný, že jsem mu zachránil v podstatě ten život tím, že jsem to vlastně vrátil v tom časoprostoru. Takže to byl takový, jenom takový lehký příběh vlastně toho, že od půlnoci do půlnoci můžete změnit vlastně to, co jste způsobili. Měl jsem právě ještě příběh klientky, která mě dovezla dítě, který kopl do obličeje kůň a úplně byl nateklý, přes oko vůbec neviděla a ta holčička, nevím kolik má, 5-6 roku, a tak jsem říkal, hele, tak zkusíme to s holčičkou. Říkám, holčička, to bude ten malý, ono nám bude věřit, to bude perfektně, to spravíme. A tak jsem tam vzal, seděli jsme proti sebe, tak jsem říkal, hele, tak si představ, že ten kůň tam říkal, hodil tou nohou, tak to takhle pustíme. A jako ona normálním způsobem vlastně, že takhle se mnou pracovala, říká, jo, jo, všechno to. No my jsme skončili a ta holčička normálně viděla, prostě ten otok zmizel během chvilky na obrovskou modří, modrozelenou. No a v podstatě druhý den, v podstatě mě kamarádka volá, že tam nic nemá. Že ten obličej je úplně čistý, vlastně v pořádku, jako kdyby se nic nestalo. Říkám, no tíž, no tak jsme to změnili, ten časoprostor, takže takhle se dá měnit i ta součást vlastně toho prostoru. Takže jsem chtěl jenom takhle k tomu časoprostoru. To je rebelie. Tak nám se v rodině stalo taky něco takového a teď to řeknu přímo pro vás, třeba žena. Když v kuchyni krájí, jmenuje tomu cibuli nebo něco a řízne se, tak co má udělat? V klidu ten muž odložte, vzpomeňte si, na co jste mysleli těsně před tím, než jste se řízli. Evidentně jste nemysleli na řezání. Jistě vám tam přišla nějaká blbá myšlenka, která vás zaujala, no a ten muž vám teda připomněl, že byste se měli vrátit tomu řezání, že jo? Takže když se vrátíte naspět, předtím, než jste se řízli a ve své mysli, nemusíte čekat na tu desátou, ne, na tu půlnoc, naše kamarádka objevila, že to funguje hned. Prostě po té, co se řízne, se v klidu posadí. Ano, já si myslela, že je pitomost místo na řezání zeleniny, tak se vrátila do té doby, kdy ještě stále myslela na to, že řeže tu zeleninu. A pak pokračovala až celou ve své představě dořezala, aniž se řízla. Pak se dívá na svůj prst, který mezi tím přestal krvácet. A když večer přijde muž, tak na tom prstu vůbec není vidět, že by se řízla. Funguje to opravdu velmi rychle. Je to ta o víře. Ona tomu věří. Je to, ona si tu panu technologii, pana Petrova, obrovským způsobem zkrátila a zjednodušila, tudíž je to její, takže ona tomu věří. A měla dokonce takové zranění,
že z ní prýštila krev? Bylo to jako roztržený, že to byla velká rána na šití. Ona se opět vrátila těsně předtím, než si to udělala. Představila si, že teda tu práci s tím nožem v klidu udělala bez zranění a druhý den na prstu nebyla vidět ani jízva. No a z naší rodiny akorát jsme absolvovali kurz a Libuška jela do Prahy, kde byl druhý, jako my jsme byli na tom úplně prvním kurzu bioinformačních technologií a o týden později byl kurz v Praze. My jsme to měli v Ostravě. Takže já jsem byl těsně po kurzu doma, Libuška jako překladatelka s ruskou školitelkou jela do Ruska. A náš syn mě volá, ne do Prahy, náš syn mě volá. Péťa přijel, jel na kole a automobilisté ho vytlačili na přejezdu přes koleje vlaku do toho kolejiště vlakového, takže na tom kole se pochopitelně vymlel, zlomený nos, tržná rána na čele, tržná rána na bradě. Krvácel, nikdo nezastavil, všichni pokračovali dál, až nějaká mladá slečna, která šla pěšky, tak mu pomohla se tam prostě pozbírat, že jo, odvedla ho do nemocnice, tam mu dali několik štychů, nebo jak se to říká spisov, několik stehů na čele, několik stehů na bradě, srovnali mu nos a ke mně se ten vnuk dostal asi za 3 dny, než náš syn pochopil, že jsme absolvovali tady tenhle ten kurz. A já jsem říkal, Petr, já ti teď budu číst, jo, já jsem hnedka volal teda do Prahy, Libo, co mám dělat? Jo, když jste čerstvě po kurzu, tak tam máte pusto a prázdno, jo. Takže Libuška se zeptala té školitelky a ona říká, no teď jsme dělali technologii, kde se vrátíte v čase. Tak jsem si vzpomněl, ano, Peťo, budu ti číst. Tak jsem mu četl ten text té příručky, Peťa furt říká, ano, ano. A já jsem říkal, a teď uvidíš obrázky. Říká, no, dědo, ale já vidím takový film s obrázkama. To tam opravdu je napsáno, ale já jsem mu to neřekl. Říkám, Peťo, výborně. Tak vidíš se tam na kole? Jo, vidím. A teď sleduj ty obrázky, až budeš na zemi. Jo, teď už tam leží na kole. Tak se říká, ty ten film ve své představě vrať, že ještě seš na tom kole, blížíš se k tomu přejezdu a teď se z tebe stane režisér. Ty ve své představě přejedeš přes ten přejezd, jedeš dál až do svého cíle, aniž z toho kola spadl. Jo, bez problému, už jsi v táboře. Za 3 dny přijela Libuška z Prahy, Peťa se přišel představit, na čele taková velmi jemná růžová, akorát tam byly vidět, to už mu vytáhli ty stehy, jo, tak tam bylo vidět po nich ty djurečky takový, na bradě to samý a na jeho nose nepoznáte, že byl někdy zlomený. Když se podíváte na Libušku, ta si ho taky zlomila, že jo, mládí, a je to poznat teda. Ano, já jsem si ho zlomila kdysi dávno a už jsem se s tím smířila. Tak to prostě pracujte, tvořte sami, vymýšlejte si ve své představě, co všecko by se dalo dělat a hledejte a najdete. A kdyby někdo náhodou měl chuť se na nějaký ten kurz přihlásit, tak my to vedeme buď prezenčně, a díky covidu jsme se naučili to vést i jako webináře, čili přes počítač. Původně to byl čtvrtek, pátek, sobota, neděle. To znamená 2 dny dovolené. Teď Libuška, ne, to nemůžeme roztrhnout, ale protože i v Rusku jsou lidé zaměstnaní, tak jsme zjistili, že v Rusku už to roztrhli a mají to jeden víkend a za nějakou dobu druhý víkend. Takže bez dovolené. Tak 1. a 2. 6. a 8. a 9. 6. máme webinářový kurz, takže nemusíte nikam jezdit, pohodlí doma u svého počítače, jistě milovaného počítače. Sedíte těch 6 hodin každý den,
Je to interaktivní, takže nemůžete si odejít, protože my vás každou chvilku budeme kontaktovat otázkama, co se vám dařilo, co se vám nedařilo. Takže to máme takzvaně pod kontrolou. A takoví lidé, kteří chcou osobně, jsou tací, kteří prostě vyžadují osobní přítomnost, tak pro ně to máme v Praze 16. a 17. 3., což je co by dub. To je první půlka a druhá půlka je 23. a 24. 3. Je to na našem webu, to centrumstromživota.cz. Cena je pro celý svět stejná, tu určil autor, tu neurčujeme my. Původně to bylo 500 euro, já jako takový rebel jsem říkal té školitelce, prosím vás, paní Natálie, vysvětlíte panu Petrovovi, že 500 euro pro Čecha a 500 euro pro Němce jsou rozdílné peníze. A navíc v rublech to máte lacinější. On se zamyslel, řekl, no, něco na tom je, dobře, tak já to teda sledním na 300 euro, ale pro všechny. Takže opět i ty Němci to mají jenom za těch 300 euro. Což ovšem není nic drahého, protože my jsme zaplatili za několik kurzů od Američanů 1500 a víc. Za, no, 15 tisíc, teda v korunách, jednu sobotu teda jenom, jo. Takže vidíte, že zase ten pan Petrov není tak drahý. Já jenom jsem chtěl pro vás takový příběh, možná, nevím, jestli jste to zachytili, vyprávěl jsem ho určitě už. Kamarádka mě poslala SMSku, že je v Motole se svojí malou dcerou, malinkou asi rok a něco, že se dcera opařila si celou ruku a že lékaři trvají na transplantaci kůže, že ona to nechce, ale nedá se s tím jako nic dělat, že oni na tom trvají. A to, co je nejhorší, že nemůže s tou dcerou spát v pokoji. To znamená, oni tam nechtějí nechat spát. A ona se hádá s primářem, s ředitelem nemocnice, psala mi, jsem vyčerpaná, jsem vzteklá, unavená, už prostě nevím, co mám dělat. A to je taková dobrá chvíle, že jo, kdy, co máte radit v takovou chvíli? Já nejsem žádný rádce, ale tak jsem tak vzal ten... A řekl jsem, tak intuitivně jí napíšu, co cítím, a napsal jsem, zachovej hluboký klid a pevnou víru v regenerační schopnosti své dcery. A ona mi napsala, ku podivu mě to pomohlo. A za 4 dny mi píše, tak si to představ. Přijeli jsme na sál, oni odmotali ten obvaz, žádná transplantace nebyla, ona se mezi tím uzdravila. Holčička. Jen tak sama, jenomže ta maminka to dovolila. Že tam je totiž velmi podstatný u těch rodičů, jaký kód kódují do toho dítěte, že jo? Nastydneš, upadneš, spadneš, rozbiješ si koleno. Jo, tohleto kódování není šikovný. Prostě není šikovný a ještě blbější je, když ten dospělý je tak důležitý, že pak řekne, vidíš? Říkal jsem ti to. Jo? On ještě má radost z toho, že to dítě onemocní, spadne, upadne. Opravdu ještě se raduje, že jako mu to dalo za pravdu. Tak tam je dobrý si to uvědomovat. A existuje úžasná kniha, napsal ji Joseph Chilton Pierce a jmenuje se Magické dítě. A je to kniha o dětech, o jejich schopnostech, o jejich neuvěřitelných schopnostech. A on tam popisuje situaci, mnoho situací. On tam popisuje, jak se jeho syn sám naučil ve 4 letech hrát na klavír. Zeptal se tatínka, tati, jak se hraje na ten klavír? A on říkal, takhle tohle, jako ty akordy, podívej, a kluk, A od té doby sám to tam rozvíjel. Pak si sehnal nějakého kamaráda staršího, který už uměl na klavír, a ten syn třeba v 6, v 8 letech jako virtuos hrál na klavír. Ale pak ho to přestalo bavit a přestal hrát na klavír a začal dělat něco jiného prostě. To znamená, to dítě si jde svojí cestou a není to o tom, že ti rodiče řeknou, to je škoda, mohl jste být virtuos, tak u toho vydrž. Prostě tak u toho nevydrží, no to je to jeho věc, on to dělat nechce. A popisoval tam rozmanité příhody s dětma a psal o sebe uzdravných schopnostech dětí, jak se umějí rychle uzdravovat, když ty dospělí jim to dovolí. Když jim to dovolej, když neřekne, teďka ti jako vykrvácíš tady. Jo? Ne, právě, zastavíš to krvácení. A tam popisoval konkrétní případ, kdy za ním přišel takový pan inženýr a říkal, hlejte se,
pane doktore, já nejsem žádný takovýhle jako tady nějaký meditátor, já nemedituju nic, já na to nejsem, já jsem pragmatik. No ale byl jsem doma se synem malým a on se říznul strašně a tekla mu hodně krev a já jsem nevěděl, co mám dělat v tu chvíli, tak jsem jenom mu říkal, pojď, teďka zastavíme to krvácení. A koukali jsme na tu ruku a křičeli, přestaň krvácet, přestaň krvácet. A on říká, no a ona přestala krvácet. No. Takže to tak, jako mu přišel vyprávět pan inženýr, který by na to předtím vůbec nevěřil. Ale díky tomu, že byl v té nouzi a neměl jiný způsob záchrany, tak to vyřešil spontánně, úplně náležitým způsobem. Takže tu knihu teda doporučuji, jestli ji neznáte, Magické dítě. Je to kniha, která by měla patřit do takové povinné četby, nebo do tak pro rodiče jako četba, kterou si každý rodič přečte, aby pochopil, s kým má tu čest, když tam je s ním to dítě. Eliáš to má dobrý, že tam má takovýhle rodiče, ale některé děti to mají těžší. Některé děti doma se nesetkávají s pochopením. A je to náročná situace, protože ty děti, ne všechny, některé jsou už tvrdé, jako jo, jsou tady i takový ty rebelové, ostrý modely, ty většinou jsou diagnostikovaný potom nějak, že jo, jako problém. To jsou ty děti, které těm rodičům rovnou řeknou, ne, hotovo, takhle to není. Jo, nebo se s nima přestanou bavit, prostě, že mluvíš blbosti a hotovo. Ale mnoho dětí pořád ještě se nechá od těch dospělých lidí jako přesvědčit nebo zahnat do kouta. Kamarádka učí výtvarnou výchovu v první třídě a teď mi vyprávila, že za ní přišel. Holčička tam plakala, strašně plakala. Co se stalo? Umřel mi děda. A kdy umřel děda? No před 5 lety nebo kdy, ale prostě ona si na to nějak jako vzpomněla, že umřel ten děda, tak jí to rozplakalo. A přišel kluk za ní v první třídě a říkal, to já si s tím mrtvým dědou pořád povídám. On za mnou děda chodí a já s ním mluvím. Ale rodiče mi říkají, že to nejde. A ona mu říkala, je to v pořádku, jde to. Jestli s tím dědou si povídáte, tak je to perfektní. Jestli toho dědu máš rád, tak si s ním povídej dál. A on, tak jsem v pořádku. A ona, seš v pořádku. On, to jsem rád, já už jsem myslel, že nejsem normální. Jo, 6letý kluk. 6letý kluk řeší tuhle otázku v sobě. Nejsem normální, že jo? Protože mu to... Tak je to jenom taková vsuvka pro ty děti, abychom byli schopni nejenom dětem, všem ostatním, přiznat tu jejich kompetenci. Jak si to jinými slovy mít rád toho druhého takového, jaký je. A nesnažit se ho předělat. Má někdo něco? Ano, a co jsi chtěla ke snům? Znovu. Jo. Libuška to potom přemluvila jinam. Máš pravdu, já jsem to k tomu nechtěl vracet, ale vidíš, je to zpátky. Takže k těm snům ještě. Když si lehneme, jdeme spát, tak je dobré si před tím usnutím například, jsou různé metody, například zadat si nějaký úkol, který potřebuji řešit. A ráno si vzpomenu na to, jak ten úkol mám řešit a ono mě to vytane. To je jedna možnost. Potom jsou k tomu takové techniky, jako že se napijete půlky vody a potom ráno zase a tak dále. To bych pominula teď. A potom ještě existuje takzvané lucidní snění. A to mě funguje teda nějak spontánně, nikdy jsem to nikde nečetla, nestudovala. Prostě se brzy ráno se vzbudím a teď nastává chvíle, kdy vím, že jsem vzhůru, ale vidím děje. Lucidní snění. Potom přemýšlím, když už teda opravdu vylezu z ty postele a už jsem v tom takzvaném normálu, přemýšlím, co mě to lucidní snění mělo říct. A velmi často se stává, že řeklo. A někdy se stane, že to pominu a potom se přesvědčím o tom, že jsem měla poslechnout. Já mám z lucidního snění, tam jsou taky různé způsoby, miluju situaci, kdy přišel muž, který se bál, chodil za ním pavouk ve snu. A ten pavouk ho pronásledoval a on se ho bál strašně. Vždycky se probudil spocený, pavouk na něj útočil a začal pracovat s tím Honzou Skryjou, který se tím zabývá. A muž po čase
pracoval s tou emocí v tom snu vědomě a on si po čase z toho pavouka vytvořil svého terapeuta. A on k němu chodil do ordinace. A tam seděl pavouk jako za tím stolem. Tak co, jak jste na tom, jak to vypadá? On, pane doktore, dobrý den. Už je to lepší, on, tak to zapíšeme, sestro, pim, pim, pim. A teď tam zapisoval do těch pavučin, pam, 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 tam na to cinkal jako na ty struny. A prostě z pavouka se stal kamarád, dokonce terapeut. A to je možnost, jakým způsobem jako představujeme tu takzvanou realitu snovou. No a ti domorodci, že ho vždycky trénují ve snech a vědí, že to v těch snech mohou natrénovat, aby to pak promítli i do té reality. A pak nás nemusí tolik udivit, že někdo se v čase vrátí do situace, což by ve snu šlo, proč by to nešlo, se vrátit ve snu vědomě, couvnout zpátky, opravit tu příhodu, že jo, tady se něco děje, mně se to nelíbí, já si řeknu, takhle se mi to nelíbilo, tak to vrátím, projdu to znovu a najednou ten člověk to zvládá i v realitě. Jako v tom, protože ona ta realita je vlastně hodně komplikovaný termín, protože trošinku nevíme, jak to úplně je, protože ten mozek nerozlišuje mezi realitou a představou, jemu on funguje stejně, když mu to zadáte. Když si vyvoláte představu něčeho nepříjemného, tak skutečně to tělo začne se chovat, jako byste to prožívali. Když si budete představovat něco nádherného, tak se tělo začne chovat, jako by se to opravdu dělo. Tudíž tam není mezi tím rozdíl a staří někteří říkají, že mezi sněním a realitou není rozdíl, že my stejně neustále produkujeme formu snění. Ona se jmenuje třeba pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, že jo? To je čistý snění. To nikde není. Jako to vyprávějte v čele, že je úterý, jo? Nebo ještě říkat mravencovi, že je neděle, že může odpočívat, že nemusí. To prostě tak není. Ale my máme tohle snění, leden, únor, březen, duben, že jo? To je naše snění, úžasné. A my v tom žijeme, jako by to byla realita. Ale jiný národy to vůbec nechápou. Oni nemají takovýhle počítání dnů, označování dnů. Nemají to. Žijou prostě jako paralelně v jiným typu snění. Mají třeba 13-denní týden, že jo, místo 7-denního a tak dále. A jiný počet měsíců v roce. Jiný letopočet mají Číňani, Židé mají jiný letopočet teďka v tuto chvíli. Muslimové mají jiný letopočet. Jinak počítají, od jiného počátku počítají ten čas, tudíž úplně jsou v jiným vlastně, v jiný dimenzi oproti nám časový třeba. Nebo časoprostorový. Nebo my čteme zleva doprava, někdo čte zprava doleva. Představte si ten rozdíl těchto bytostí. Když jste zvyklí na levopravou, na levopravé rozhlížení, nebo na pravolevé. To znamená, vy se díváte, časová přímka běží zleva doprava, anebo běží zprava doleva. To už jsou velký rozdíly. A tyhle ty bytosti se mohou neshodnout jaksi pocitově a není jasný proč. A je to jenom proto, že mají postavený jinak ten kód snímání reality. Jak se díváte na obrazy, jestli z levýho dolního rohu na pravý horní, jo, naše civilizace, ale někdo kouká obráceně, někdo jede ze zhora dolů, protože má to písmo úplně jinak postavený a někdo si dívá jakýmsi celostným pohledem, protože je zvyklý koukat na ten znak, jako na celek a v tu chvíli vidí i ty věci jinak, než by je analyzoval tím postupným kurzorem toho pohledu. A to jsou ohromné rozdíly a my to většinou nevíme. A největší legrace je, že my to nevíme. A že se nejvíc slyšíme jako mezi sebou jako lidi v tom vnímání. To nevíme, že o tom si nepovídáme. My mluvíme jazykem, který je podobný. Že? Tak říkáme nějaké věty, víceméně si rozumíme. A jakmile se stoupíme do vnímání, do toho, co je prioritou každé té bytosti, jestli zvuk, nebo pohyb, nebo energie, nebo barva, nebo teplota. Protože každý člověk snímá přes některý tenhle aspekt tu realitu, ten je pro něj důležitější, jo, v tom vnímání. Když se budete projít po lese s 20 lidma a na konci procházky řeknete, co bylo nejhezčí, co byl nejsilnější zážitek, tak vám každý vypráví úplně jinou věc. Někdo slyšel ptáky, někdo viděl nějaký strom, kůru, někdo pozoroval srostlý kořeny s těma kamenama, někdo tam slyšel zvuk nějaký vody, která tam zurčela. A jo, a každý ten, vy zjistíte, že každý člověk byl na jiném výletě vlastně. V jiném typu toho modelu. A to je fantastická věc, když tohleto postupně objevíme a pak se navzájem jenom obohatíme těmi různými pohledy. Ne, že se hádáme, kdo má pravdu, ale každý se kouká nějak. Jo?
Děkuju, to jsi mě nahrál krásně, že při těch kurzech, když pracujeme s těmi představami, tak se potom ptáme, jaké vám vytanuly obrazy. A smyslem vlastně toho je rozvinout pravou mozkovou hemisféru. Protože člověk nemůže dospět do vyšší úrovně vědomí, není-li dostatečně vyvinutá pravá mozková hemisféra. A ta je obraznost. Takže je zapotřebí, abychom opravdu popustili úzdu své představivosti, své fantazii a viděli obrazy, které nemusí třeba souviset přímo s tím textem pana Petrova, ale mohou evokovat vlastní vzpomínky, představy, obrazy a ty se potom sdílejí v tom společném, té společné práci na tom kurzu. Proto, jak taky Petr říkal, že jsou lidi stále pod kontrolou, i když jsou na tom webu, tak, protože stále oslovujeme, co ty jsi viděl, jak ty jsi to procítil, co ti říkalo tvoje tělo, kde co procítil. Takže lidé říkají, třeba mě se rozehřály dlaně, mě se ulevilo, nebo řeknou, že viděli nějakou scenérii přírodní a podobně. Takže rozvoj pravé mozkové hemisféry, my jsme levohemisférová civilizace. A to znamená logika, racionalita, ale ta pravá hemisféra, to je tvořivost, to je obrazotvornost, to je umění. Toto je důležité. A to je smyslem, hlavním smyslem toho základního kurzu. A potom ty stupně další, to už je ta práce na té své mravní hodnotě, by se dalo říct. No, tu představivost mají právě ty děti. Jo, to už dávno. Jeden ruský lékař zjistil, že v lázních u moře se v jednom sanatoriu léčí děti s cukrovkou, takže se opravdu vyléčí. A ve vedlejším lázeňském komplexu prostě se neléčí. Tak jak naši lékaři by na místě řekli, cukrovka je neléčitelná. Tak teď on tam jel a byl tam, to asi jde jenom v Rusku, že jo, představa, že bych jako doktor jel na několik měsíců studovat. Tak tam jel a zjistil, že najednou jedno dítě řeklo, že do té vaničky s tou mořskou vodou nevleze. A on se ho zeptal, proč tam do té vaničky nechceš vlézt. No, když tam byla třeba Alenka a ten cukr z její krve se už rozpustil v té vodě, tak přece tam já teď do té špinavé vody nepolezu. Já chci čistou vodu, aby ten můj cukr z té mé krve se rozpustil v té mořské vodě. No tak díky tomu se začala ptat všech dětí a v tom jednom sanatoriu jim někdo řekl, nějaký lékař, vy máte... No ne, dostal se ti informace... Vy máte v krvi cukr. A protože vědí, že cukr se v tom čaji rozpouští, tak jim došlo, že když budou do té vaničky čisté vody se koupat, tak si představovali, jak ten cukr se tam nádherně rozpouští. A proto nechtěl lézt po někom jiném. No, tak to doporučili do toho druhého sanatoria a ku podivu tam se ty děti taky začaly léčit. Čili východní medicína říká, že největší zabiják, nebo jediný zabiják, je strach. A co vám dělá, začal třeba COVID, že jo, teď už to můžeme říkat, co dělala Česká televize? Ukazovala obrázky lidí ve skafandrech, všechno prostě samá tragédie, všichni umírají. Jo? No a co zbudili v normálních běžných lidech? No strach. Takže pacient, který se onemocnil normální běžnou nemocí, třeba chřipkou, tak díky strachu, že má COVID, v podstatě to nepřežil. Protože ten strach ho zabil, ne ten virus. Protože naše tělo se dovede tomu viru bránit. Když už si řekl slovo virus, tak si říkám, jestli nepozvat Gabinu Pospíšilovou, Benešovou, pardon, jestli je tady. Gáby, pojď, protože právě když už jsme se dotkli slova virus nebo bakterie, nebo plíseň nebo houba, tak je nesmírně zajímavé se podívat, jak se na to dívá nová germánská medicína, na tyhle aspekty,
protože je vlastně vidí úplně v obráceně, než jak by jsme si je představovali. Jestli by si o tom, Gabinka je osoba, s kterou se známe, dělali jsme duši K, nevím, jestli dokonce jednu nebo dvě, jednu, zatím jednu, plánujeme druhou pořád, nebo já ji plánuju, a ona se zabývá, vystudovala kybernetiku, nevypadá na to, rozumíte, vystudovala kybernetiku. A co? A byl blondýna. A do toho blondýna. A zabývá se novou germánskou medicínou. Tak jestli by si, když už se zmínil ten virus, nebo takhle, jestli máš chuť k tomu všemu, tady, co se tady povídá, něco povědět. No, možná řeknu to, že Peťu a Libušku znám 15-20 let, možná. A jsou to pro mě lidé, kterých se nesmírně vážím, jsou mi velkým vzorem a tu bioinformatiku, vlastně veškeré ty semináře jsem tam absolvovala také ještě vlastně s tou ruskou lektorkou, takže můžu doporučit, taky budu držet. Pohled na bakterie, plísně, mikroorganismy, viry. Ony ty viry jsou v tom ještě trošku jinak, protože existence virů v podstatě není dokázaná. Jestli jste někdy sledovali vystoupení pana Stefana Lanky, tak on i vyhrál soudní spor, myslím v Německu, že vlastně neexistuje virus spalniček, že nebyl nikde dokázaný. Takže ty vědy jsou trošku sporné v tom, jestli opravdu existují jako zvenku, nebo to jsou splodiny našeho těla v rámci hojení. Ale v té germánské medicíně, kterou, kdybych to měla začít vysvětlovat, tak je to na několik hodin. Takže se podívejte na Dušika, která byla natočena asi před 5 lety. Tam jsou, vlastně doktor Hammer, objevitel těchto souvislostí, zjistil, že veškeré mikroorganismy jsou doprovodnými projevy hojivých fází, vlastně konfliktních situací, které se manifestují v našem těle. Takže ve chvíli, kdy prožíváme nějakou situaci, doktor Hammer přímo nazval biologický konflikt, není to, primárně to není otázka psychiky, ta psychika v tom nastupuje jako druhá, a je to prostě situace, která nás nějakým způsobem rozhodí, nevidíme v ní řešení, jsme na ně sami, tak to tělo nějakým způsobem reaguje a v rámci té reakce tam třeba můžou vzniknout nějaké buňky navíc, v přesně daných orgánech, a po dokončení konfliktu nastupují viry, bakterie, plísně, a ty odbourávají vlastně tu hmotu, která tam vznikla. Tak vlastně ten mozek je, vlastně naše tělo řídí mozek, všechny orgány tam mají své ovládací body a ten mozek je v podstatě tak geniální, že pozná, že je dokončený konflikt, nastaví hladinu kyselosti tak, aby se množily přesně ty bakterie, které jsou potřeba, a po dokončení té hojivé fáze vlastně se to zase ukončí. Takže role, vlastně doktor Hammer sám říkal, že jsme jak ve středu věku, kdy se snažíme všechny tyhle mikroorganismy tady zahubit, vymítit jako ďábla, a přitom to jsou naši pomocníci. Takže tak. Nebo jestli je k tomu nějaký dotaz přímo, tak... Má někdo nějaký dotaz k tomu? Děkuju. Děkuju. Zase rebelie. Právě jde o ten obrácený pohled, to, na co jsme zvyklí, a najednou je vnímáno ne jako příčina té nemoci, ten virus, nebo to, ale jakýsi pomocník, který v těle vlastně pomáhá řešit problém, a to tělo je tak moudré, že si ho řeší svým zvláštním způsobem. Ale my, když zasáhneme do toho hojivého, do té hojivé fáze, jakoby léčením, tak to celé vlastně zamotáme a zkomplikujeme. A pak můžeme pochopit, proč ty lidé jsou nemocní chronicky. Proč vlastně jakoby se něco vyléčí, ale ono to přijde znovu. Zase. Protože tam nebylo umožněno to plné pochopení, ta integrace toho problému, a místo toho se tak jako posunul, odsunul. Je to jako když odvedete pozornost toho dítěte jenom, že jo, ono něco prožívá a vy mu řeknete, hele, tam letí ptáček, že jo. A ono jako, ale tam, někde to tam zůstane. A proto někdy je dobrý se toho dítěte vyptat, probrat tu situaci pomalu, co se stalo, proč křičíš,
co tě doopravdy rozlobilo? Umíš to vysvětlit nebo neumíš? Protože někdy děti nemají ta slova ještě jako pro to, co potřebují říct a potřebují to sdělovat. Tak to třeba umí namalovat. Jo? Namaluj to, co tě rozlobilo. Že to neumí třeba vyslovit nebo se to bojí říct, aby neublížilo tomu rodiči, protože on třeba je příčinou nějakého jeho pocitu velmi špatného, protože se třeba rozkřičel ten rodič nebo se jenom rozlobil. Proto dítě, ono v tu chvíli vidí někoho jiného, ono se lekne, nevidí toho rodiče. Jo, víte, jak malují ty děti a oni tam pak namalují třeba čarodějnici nebo čerta. A to je táta a to je máma, ale vedle toho namaluje maminku a tatínka. A to jsou oni v té podobě jako tatínek, maminka. A tyhle ten čert a tahle ta čarodějnice, to jsou nějaký dobrý postavy. Ale ono to je, když ta maminka se zlobí, nebo když ten tatínek je rozčilený. A to dítě si ho jako dá do jiný figury. Aby, jo, tam dochází i k té disociaci jednoho jediného člověka, který neumí zvládnout situaci, která je pro něj těžká, když ho třeba bije rodič, tvrdě ho týrá nebo ho hlavně zneužívá a on to začne odosobněně prožívat jako někdo jiný, ne jako syn tohohle toho člověka nebo dcera toho. A dochází potom k těm zvláštnostem, že ten člověk žije dva životy třeba potom v dospělosti a obtížně se s tím pracuje okolí i jemu. Dokonce jsou případy té paní, tam měla asi 6 osobností v sobě, byl o tom natočený film, protože docházelo k těm situacím komplikovaně, rozmanitě a ona žila v 6 identitách, které se navzájem neznaly. Jo, ona nevěděla o svých dalších identitách, protože vždycky byla plně pouze v té jedné. Jo? Plně v té jedné, plně v té jiné. To znamená, že jsme velmi tajemná bytost, že jo? Kde se mohou dít věci, které jsou jako pro běžný rozum obtížně pochopitelné, ale vy to přece víte, že občas ten hodný tatínek to dítě třeba zmlátí, nebo ta hodná maminka na něj křičí, protože se něco, už toho bylo moc, už to nešlo a tyhle ty situace se prostě mohou odehrát a když se potom ty situace nezhojí jako nějakým vzájemným vysvětlením, vyrovnáním, harmonizací, no tak někde můžou zůstat v těle. Jo, že to dítě třeba přestane slyšet dobře, protože nechce to slyšet, tyhle ty konflikty, nebo začne blbě vidět hodně, protože něco vidět nechce, je to pro něj těžký to vidět, nebo má záněty spojivek, protože ten konflikt, který má před očima, je pro něj nepřijatelný, je pro něj neřešitelný a najednou se to takovým způsobem somatizuje záhadně a u těch malých dětí je to úplně speciální, že oni nasajou tu situaci vlastně v rodině a jakoby jí stvárněj, že jo. A představa, že člověk bude léčit to dítě fyzikálními nějakými medikamenty, no tak ta vůbec... Není efekt. Není tam ten efekt, nebo je dočasný, částečný. No. Jo, takže tohle to se mi líbí na té nové germánské medicíně. Jednak ta klasifikace problematiky a jednak ten úplně obrácený pohled na věci. Z hlediska školské medicíny já je trošku chápu. Protože k ním chodíme v době takzvané po vyřešení konfliktu, čili v hojivé fázi a to opravdu v nás ty viry, bakterie a plísně dělají ten pořádek. Takže oni, když vezmou tu krev, tak to tam najdou. Ale oni neberou krev zdravým lidem. Takže kdyby vzali všem lidem krev, tak by zjistili, že jenom malé procento lidí má v sobě viry, bakterie. A potom by mohli přemýšlet, proč ten zbytek to nemá, když se říká, že je pandémie. Čili, že to mají dostat všichni. My třeba nejsme očkovaní a v době české pandemie jsme chodili na zahrádku a autobusy a tramvaje jezdili jenom pro nás, protože tam nikdo nebyl. Všichni seděli zavření doma nebo v práci. A my jsme vždycky nastoupili do tramvaje, zavezli jsme se do města, autobusem na tu našu zahrádku, tam jsme to sundali ten hadr z huby, pokud jsme ho měli, protože některý řidič to vyžadoval. No a pak jsme si odpracovali na zahrádce svoje a zase prázdnou veřejnou dopravou jsme se dopravili domů. A žádný virus a bakterie se nás prostě netkl, protože naše imunita nenarušená strachem
ze sdělovacích prostředků, neměla důvod, proč by tam pustila jiné viry a bakterie, než ty, kterým mé tělo potřebovalo. No, ta Gabinka krásně řekla, ten mozek je, má v sobě smysluplné programy a spustí jen ty mikroorganismy, které teď jsou potřeba pro hojivou fázi. Žádné jiné. Přitom, když se nadechnete, šáhnete na cokoliv, tak to je všechno plný takzvaně virů a bakterií, no, ale jste nemocní, no jste, že jo. Čili je to tady. Já bych chtěla ještě říct, ale nevím přesně ten název, ale Karel Svoboda nám poslal takový krásný plakátek, že 3. až 5. května v Rožnově pod Radhoštěm je zřejmě dost velká konference, která bude trvat 3 dny na téma prenatální období dítěte do porodu a těsně po porodu. Protože tam bude přednášet například pan doktor Verny, Thomas Verny, ten napsal taky krásnou knihu a Karel ji vydal, který se zabývá epigenetikou. Dřele doporučuju buď si zajet do toho Rožnova, nebo si aspoň koupit vstupenku pro záznam. To znamená... Ano, no, formou prostě záznamu můžete sledovat tu konferenci v době, kdy máte čas. Tam je, pokud to neznáte, tak já to řeknu jenom krátce. Tam je úžasný. Tomáš Verný je původně slovenského původu, Tomáš Věrný. Žije v Kanadě, je psychiatr a je mu asi 86 let, nebo takového nějakého věku je, nebo možná, ono to přibývá každý rok, víte, tak už mu bude víc. A on vystudoval normální psychiatrii na Harvardu nebo kde, v Oxfordu, nevím přesně, kterou z těch univerzit. Vystudoval to tak, jak to je, tak se to učil, jak je to správně. A tam se učili, že to dítě začíná vnímat vlastně věci v nějakém věku, který jsem zapomněl, od nějakého věku. A jemu se stalo, že měl pacienta, který za ním přišel, říkal, pane doktore, já měl sen, představte si, že se nějak jako dítě pláču a volám tu maminku. A to je takový sen, který se mi zdá do kolečka, je takový nepříjemný. A on říkal, no tak to asi mohlo stát, že jste měl situaci, že ta maminka tam nebyla, že jo. On říkal, no jo, ale já v tom snu jsem v bílý kolíbce, víte. A já měl kolíbku modrou, jako dítě. A teď já nevím, proč se mi zdá, že jsem v bílý kolíbce. Jo? Pak se ukázalo, že ten pán to doma řešil a zjistil, že opravdu dočasně měl bílou kolíbku v tom nejútlejším věku, kdy rodiče ještě nekoupili tu jeho, tu modrou, a půjčili si od sousedů nějakou bílou. A on si pamatoval, no jo, ale podle té psychiatrie on si to nemohl pamatovat. On byl ve věku útlém, kdy ještě tam neměly být ty vzpomínky. A teď ten Verny to tak jako uslyšel, pak si řekl, no to je nějaký takový jako nesmysl, protože to neodpovídalo tomu schématu, který se naučil, že jo, tak to vytěsnil tuhle vzpomínku. A pak po nějakém době poslouchal rádio a v rádiu mluvil nějaký dirigent, slavný dirigent. A tento slavný dirigent na otázku, kdy vy jste jako začal s tou hudbou, tak on řekl, to začalo už v břiše mojí maminky. A ten Verny tak jako zpozorněl, co to tam ten člověk povídá. A on vyprávěl, že se pak stalo, že studoval nějakou skladbu, nějaký houslový koncert a že tu skladbu zjistil, že ji zná, že prostě koukal na ty noty a on věděl, jak to bude dál, věděl, jak to bude dál, věděl, jak to bude dál. A teď nechápal, jak to mohl vědět dopředu, jak ta skladba jako bude. A vyprávěl to doma mámě, která byla houslistka. A on jí říkal, představ si, a já jsem tu skladbu znal dopředu. A ona říkala, co to je za skladbu? A on říkal, no to je ten houslový koncert, ten a ten. A ta maminka řekla, to jsem cvičila, když jsem tě měla v břiše. Tak jsem tohle hrála. A on to tam jako řekl v tom rozhlasovém pořadu, že si to pamatoval z toho břicha. A ten Verny se mu v tu chvíli udělala ta vzpomínka na tu kolíbku, na toho pacienta s tou kolíbkou a začal to zkoumat. A tím on došel k tomu svýmu objevu, kdy změnil tu psychiatrický teorie, který do té doby platili, a zjistil, že to dítě vnímá dokonce v momentě už toho té první buňky, a on došel k tomu názoru, že to vědomí je v každé buňce těla.
že každá buňka už je plně vědomá a že člověk i ve fázi jedné jediné buňky své existence už je schopen plně vnímat. Takže udělal tu knihu. Jak se to jmenuje? Moudrost těla? Myslím, že ano, ale nevím to jistě. Já jsem řekl, že každá buňka má teda nějakou moudrost, my bychom mohli říct vědomí, tak my jsme byli pozváni jednou na jednu severomoravskou univerzitu, abychom tam na katedře aplikované matematiky odpřednášeli takové základní věci z oboru korejské medicíny zvaný Sujok. A byla to katedra, kde se ti mladí lidé učili vlastně pracovat s katastrofami. Jestliže dojde ke katastrofě, kde je poškozeno nebo ohroženo na životě více než 200 lidí, tak oni vyjíždějí na to místo a organizují záchranné práce a tak dále. Takže potřebovali se taky naučit něco takového rychlého, jednoduchého, akutního, než přijedou třeba lékaři. No tak my jsme tam nastoupili na tu univerzitu a jak jsme vstupovali do té budovy, tak tam na dveřích byl takový plakát a bylo tam napsáno: navštivte naši čajovnu Bludný kámen. Já jsem si řekla, aha, tak tohle asi nebude to nejlepší místo pro východní medicínu. A nebylo. Tak jsme odvykládali a teď tam byly takové studentky, které se chovaly trošku drze, na tu vysokou školu to nebylo zrovna nejlepší, takže bylo vidět, že prostě mají jiný světonázor než my. A potom tam pozvali nějakého doktoranda a ten doktorant začal prostě s námi, ani bych neřekla diskutovat, spíš útočit. No a dokažte to a tak dále. Petr argumentoval, že teda empiricky všechno prověřené tisíciletími a tak dále. Ale odvážil se říct jednu velice jako nepatřičnou větu a řekl, že každá buňka má své vědomí. A to už teda ten doktorant nevydržel. Ano. Já jsem neřekl každá buňka, já jsem řekl i každý kámen má vědomí. A to pro materialistu byl šutr do hlavy. Takže začalo to u kamenu, že i kámen, protože vy můžete z kamene odečíst vzpomínky. Kudy má ten kámen třeba cestoval, když ho tlačí ledovec. To všechno se dá z kamene odečíst. Čili kámen má taky vědomí. Jo? A buňky musí mít vědomí. Jsem vám říkal, nebo my jsme říkali. Máme přece duši, ducha, vědomí a tělo. Ale ty tři horní složky neumírají. Takže když tyto tři složky se nastěhují do nové buňky u té matky, no tak to vědomí je plně funkční. To nerozlišuje dospělé vědomí a dětské vědomí. Stále je to vědomí. Potom lékaři říkají podvědomí, vědomí, nadvědomí, ale tomu vědomí je to úplně jedno. No to furt funguje. A jsou v něm všechny záznamy. Úplně všechny záznamy ze všech životů, protože životy jsou, co je věčného? Taková otázka, co je věčný? Věčně je jeden okamžik. Jaký? No teď. My trvale žijeme ve věčnosti, tudíž v tom bodu teď. Co bylo, už bylo, co bude, to ještě není. Takže my žijeme ve věčnosti, a když budeme žít ve věčnosti vědomně, to nám vytýkají Indové, vy furt pracujete a myslíte už na oběd. A když žijete jídlo, myslíte na práci. Vy vůbec nežijete teď. A když se naučíme žít v tomto okamžiku vědomně, tak v podstatě 99% problémů od nás odpadne. Protože jako ten náš, tomu říkám šroťák, tomu mozku, jo, ten prostě nemá důvod, proč by se zabýval blbostma, který už byly, to už nezměním, a který budou, já stejně nevím, co bude za vteřinu, natož potom za rok. Za socialismu se říkali, že jsou v televizi tři druhy zpráv. Pravdivé.
To byly zprávy o tom, jaký je čas, protože v té době nebyly digitální hodinky, pro ty mladší teda, jo. Takže přesný čas plus minus 2-3 minuty, to bylo normální. Takže v televizi vždycky bylo tup, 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 bim. A bylo přesně 6 hodin, ne, 7 hodin a začaly zprávy. Pak takzvané pravděpodobné zprávy, to byly předpovědi počasí. A pak ty ostatní. A ono to platí v současnosti úplně stejně. Já vám chci říct ještě to téma, které, jak to proběhlo. Doktorant zavolal, tenkrát byl pan doktor Jiří Grigar vedoucím té organizace Sisyphos, která rozdávala ty bludné kameny. Takže on, ten doktorant, zavolal tomu panu doktoru Grigarovi. Pan doktor, bylo to v sobotu ten kurz, ano, měli jsme tam zapisovat potom do indexu, jakože absolvovali ten kurz. No a ten pan doktor Grigar zavolal v sobotu na ministerstvo školství. Z ministerstva školství zatelefonovali šéfovi té katedry, že tam někdo hlásá nějaké bludy, a pan profesor, šéf katedry, přišel. Já jsem stála na takovém stupinku s Petrem a on stál tady dole, se postavil proti nám a řekl: z titulu vedoucího této katedry vás vykazují z akademické půdy. Otočil se, odešel, prásknul dveřmi, absolutní ticho. A teď v tom tichu mě znělo v hlavě: takhle nemůžeme odejít, musíme ještě něco říct. A v tu chvíli mě políbila můza a já jsem řekla: jestliže jediný z vás touto metodou zachrání jediný lidský život, tak nám ta ostuda veřejná stála za to. Mějte se krásně, nashledanou. Kromě těch tří dívek, co byly takové drze, všichni vstali a tleskali a já jsem měla pocit, že jsem herec a že odcházím. Že odcházím po úspěšném představení domů. No a sedli jsme do vlaku, jeli jsme domů, potom nám telefonoval ten taky Jarda, docent, který nás tam pozval a měl teda ostudu. Tak říkal: prosím vás, máte nějaký papír, jakože něco, abych tomu šéfovi tady předložil? Tak Petr okopíroval asi 12 nebo kolik těch. Náhody neexistují. Syn mě donesl na opravu barevnou tiskárnu. Tak já jsem ho mezi tím vyčistil, opravil, takže jsem ty všechny diplomy, které jsou nádherně barevné, protože to je východní medicína, tak oni žádný bílej papír s nějakým černým písmem a hadí a kde co tam je, že jo? Takže jsem to oskenoval, poslali jsme mu to, že máme školení z 12 stupňů, že jsme oprávněni to školit a na ministerstvu školství to dokonce máme schváleno, akreditováno. Tak on říká: tak jsem to předložil svému šéfovi, ten otevřel ústa, už je nezavřel, no a nám teda zaplatil polovinu toho, co jsme měli dostat zaplaceného. Takže tady vidíte, jak to chodí. Já myslím, že vlastně, protože čas opět neexistující se chýlí, takže vlastně to byla dobrá závěrečná slova i pro dnešní setkání. Kdyby to pro jednoho jediného z vás něco znamenalo a pomohlo vám to dál, tak abyste někomu vy v životě pomohli, tak to vždycky to setkání má smysl. Je to samozřejmě ten Sisyfos. Já jsem držitel stříbrného balvanu bludného, a ten vlastně nejsem držitel, čeho nedržím, já nevím, kde je vůbec ten balvan. Já ho dal někam na zahradu, on nějak opršel, takže už ani není stříbrný. Už jsem držitel běžného takového nějakého oblázku. Ale mně se stala v životě ta zvláštní náhoda, že jsem s Jiřím Grigarem natáčel Dušika v Českém rozhlase, ve chvíli, kdy on věděl, že mi dali ten balvan, ale já to nevěděl ještě. Nebylo to veřejně vyhlášeno, ale on už to musel vědět v momentu toho natáčení. A mě nenapadlo vůbec, že bych jako byl tak vážený, že by mi dali takovou cenu, kterou dostal Stanislav Grof, nebo já nevím, koho bych tam, Honza Hnízdil, že jo.
tak prostě sami takový dobrý lidi to dostali, tak mě nenapadlo, že bych byl takhle vážený, že bych mohl, že bych vůbec jako herec je, že bych je zajímal, jo. Mě nenapadlo, že by je zajímalo, že nějaký pan herec někde chodí, něco mluví. No, tak jsem si s ním povídal během toho natáčení a bylo to hezký. Povídali jsme si o dětství, o tom, jak děti vnímají. On byl velmi dobrý v tomhletom. Akorát bylo zajímavé, že když jste se dostali na téma třeba homeopatie nebo astrologie, tak on úplně změnil tempo mluvení. On strašně zrychlil v tu chvíli vždycky. Tohle to je šarlatánství, blablabla, to z něj tak jako chlístalo. A já jsem mu tehdy říkal, proč jste dali název tomu? Ještě jsem se ho ptal, já jsem mu říkal, jaký je to pro vás pocit, že někomu dáte to, ten bludný balvan? Jako, vy jste přece křesťan, jste katolík. Jaký máte pocit, když takhle někoho jako cejchujete? A on, no to je za to bludné myšlení, blábolivé, a to je, musíme chránit to správné myšlení. A říkám, no dobře, ale jak jako křesťan to někomu dává? A ty jsem nevěděl. Že... A on tak furt na mě koukal a myslel si asi, že to vím, že jo. Takže tam byla taková spletitá situace. A já mu pak říkám, a proč jste tomu dali ten název Sisyfos? A on říkal, no přece jako to je ten nekonečný boj s tou lidskou hloupostí, jak ten Sisyfos marně tlačí ten kámen, že jo, a on zase mu spadne. Já říkám, no ale Sisyfos to přece má za trest. To byl nejlstivější, nejprohnanější, nejprolhanější ze všech lidí. Přelstil smrt i bohy. Vždyť to je trest ten jeho. A on na mě koukal a říkal, no takhle jsme to nějak tak nebrali. Jenže si ten název dali. Rozumíte? A vždycky, jak se říká, nic není náhoda, tak si dali ten název těch nejprohnanějších, nejlstivějších, kteří by rádi chtěli oklamat smrt i bohy. No, je to dobrá parta. A je to opravdu. Ale, jak to řekli tady, s dlouhými prsty. Vy byste nevěřili tomu, že já jsem po udělení tohoto ocenění třeba měl jít do rozhlasu, do pořadu náboženského vysílání jako host a volal mi pan redaktor, řekl, já mám špatnou zprávu, vy tam nemůžete být sám. Já říkám, jak sám? Nemůžu být. Řekl, musí tam být někdo ze spolku Sisyfos. S váma. A já říkám, a jako proč? No, to je příkaz vedení stanice, aby pořad byl vyvážený. A já říkám, no tak já tam nepůjdu. Že jo? A on mi říká, to je škoda. Je to živě, můžete mluvit rovnou, jo? Nebude se to střihat zpětně. A říkám, tak jestli je to živě, tak já tam jdu. Tak jsem tam přišel. A byl tam opravdu zástupce spolku Sisyfos. A ten se tam tak znemožnil sám, že... Já jsem vůbec nemusel nic jako říkat. On to zvládl sám. A ten redaktor, když to skončilo, mi říkal, já jsem nevěřil vlastním uším. Takže někdy je dobrý nechat jako je v klidu mluvit a ono, když to sledujete a vnímáte, tak to všechno vytane na povrch. Jestli je tam ta láska nebo ne. Ta pěkná křesťanská katolická láska. No, tak to... Co? Samozřejmě, takže já takhle se jako loučím s váma, předám, budeme se loučit postupně každý sám a za všechny, jeden za všechny a všichni za jednoho. A děkujeme, že jste takhle tady přišli rozbít ten atom, jo, na kterém... Já to vyzradím. Já říkám, ty jsi chtěl něco říct? A on říká, já jsem to zapomněl. Takže my vám děkujeme, Petr už ví, my vám děkujeme za to, že jste tady tak dlouho vydrželi, je to nádherný. Mějte se krásně a něco pro to dělejme. Já jen... Když si na internetu zadáte Bělousovi, tak se vám tam objeví článek pana Petráska a to je ten, který způsobil, že jsme byli vyhozeni z té univerzity. A když jsme se mu ozvali, že by jsme třeba, když on nás píše, že jsme blbci, no, takže by bylo dobré nám dát slovo, aby jsme mohli říct, jaký jsme blbci třeba. A on nám odpověděl, já jako novinář, mám právo napsat si, o kom chci.
chci, co chci. Tak jsme pochopili, že to bezpředmětný. Takže vám přejem, abyste si užili nádherného večera. A předám slovo té, která za to může. Jo? Já bych vám všem moc chtěla poděkovat. Vám, tobě, Jardo. Já se omlouvám, já držím kamen, protože já jsem teďka v podobě přepolování. Pravá, levá hemisféra, protože jsem levačka přeučená na praváka, další naše téma. Takže pořádáme různé akce tady u nás a jsou když tak uvedeny u nás na stránkách s Radkou Wolfovou, která je tamhle vzadu a mluvila tady hnedka na začátku. Takže když tak nás najdete na www.život. Je tam Život. Takže když tak se dívejte, popřípadně na našem Facebooku, Instagramu, a uvidíte různé akce, které tady pořádáme, takže někde v Třebíči, doufám. Život by taky mohl evokovat Zívot. Tak se mějte krásně a přeju vám hezký večer a ať se vám daří všem. Děkujeme. Děkujeme.